Já vás tady vítám na akci Café Marketing. Café Marketing, cafe, nebo akci Café Marketing my děláme každý měsíc. Každý měsíc si pozvu nějakého zajímavého hosta. Bavíme se o věcech, které se týkají marketingu, někdy o tom, jak se dělá marketing v nějaké firmě, jindy nějak konkrétní téma pro, pro e-shopy, HR marketing, to jsme měli naposledy. A dneska bude zase trošku něco jiného, Uh, za chvilku si o tom řekneme víc. Vlastně budeme si povídat s dnešním hostem asi tak hodinku. A po té hodince, kdy já se budu snažit získat co nejvíc uh, zajímavostí uh, od dnešního hosta, tak potom budete mít příležitost vy. Uh, můžete se ptát na cokoliv, co zaznělo a měli bychom to ještě probrat do hloubky, nebo možná i vy jste sem přišli s nějakým dotazem, který byste chtěli uh, dnešnímu hostu uh, položit, takže to potom určitě budete mít příležitost. Takže to je jenom k organizaci, abyste věděli, jak dlouho to asi potrvá. Super, ještě, jsou ještě nějaké objednávky na, na palačinky? Tak to je, to je, dobře, protože palačinky jsou tady super, takže to si určitě dejte. Pokud by se vám to líbilo, tak přes prázdniny sice kafe a marketing nebude, protože všichni jsou nadovolený, ale od září Zase plánujeme to rozjet, takže můžete sledovat potom naše stránky nebo sociální sítě, případně e-mail. Tak, to je k tomu, jak to bude probíhat, asi. Ještě bych chtěl říct, že dnešní akce Kafa Marketing sponzoruje marketingová agentura v Čeliště. My dneska se budeme bavit o umělé inteligenci, co to znamená pro marketing. Takže to, co tady se nachytříte, tak tím se efektivníte váš marketing, abyste s tím neměli tolik práce a to, co zbyde, tak potom můžete přenechat třeba marketingové agentuře. Takže to je takový masterplan, ze kterým, nad kterým můžete popřemýšlet, kdyby vás to zaujalo, klidně dejte vědět po akci nebo se podívejte na naše stránky včeliště.cz. Tolik k úvodu a pojďme do toho. Já bych tady dneska rád představil dnešního hosta, kterým je Uh, Jan uh, Romportl, uh, expert na umělou inteligenci. Ahoj Honzo. Ahoj. A dneska se budeme bavit o tom, co umělá inteligence znamená pro marketing. A uh, jaký nástroje a příležitosti nás čekají jako marketéry. Uh, já se možná zeptám tady na úvod, kdo z vás pracuje nebo dělá v marketingu, abych zjistil, jak jsme na tom, zvedněte, když tak, kluku. Většina z vás. Super. Tak to jste tady správně. A já možná tě poprosím, Monzo, můžeš asi uh, i si nazdílet tu obrazovku. Uh, já si tady vypnu tady tu svojí. A... Uh, čekaj, musím ji tady vypnout. A potom tě poprosím, jestli by se trošku představil, protože být uh, konzultant umělé inteligence, to je povlání, který bych řekl, že před několika málo lety možná neexistovalo nebo existovalo, ale určitě se o něm nemluvilo, tak jako dneska. Tak možná, co děláš? Čím se zabýváš? Co je teďka ta tvoje nejčastější náplň práce? Tak já jsem umělou inteligenci v podstatě dělám celý profesní život. To znamená, jako od studia úplně takového toho začátečnického studia na vysoké škole. Což je za poměrně dlouho, bohužel už. To je v podstatě od roku no, 2000 zhruba dělám umělou inteligence. To znamená, že AI se zabývám v době, kdy fakt nebyla sexy. Před těm, třeba před těmi pěti rokama bylo normálně. Jako AI, konzultant bylo jako normální job, akorát tomu nikdo moc nevěnoval pozornost. Já pak ukážu, co se vlastně stalo v loni v listopadu, kdy jako všichni zešílili. Vlastně tady jako po pandemii, po pandemii covidu máme jako pandemii AI expertů, že vlastně teďka jako to přeskakuje na najednou, vidíte různě na LinkedInu nebo prostě na různých jiných jako konferencích lidí, kteří před rokem v podstatě nevěděli, že AI existuje, tak jsou jako AI experts teďka, ale asi fair enough, jako, ale jako ono to i trošičku se bude zrcadlit v tom, jako co se vám pokusím tady třeba teďka vysvětlit, že hlavní část toho bude, jako abyste pochopili, co ta AI fakt reálně je, takže já bych to trošičku jako řekl, že možná kdysi dávno byly třeba doby, kdy TV expert byl někdo, kdo uměl vyrobit televizi. Pak byl jako TV expert někdo, kdo uměl spravit. A dneska je TV expert někdo, kdo vám řekne, na co máte na bednu koukat. A takhle se to děje v té AI. Takže dneska AI expert je zhruba už začíná být ten, kdo vám řekne, jako, jak se na bednu koukat, ale ne jaký ji spravit nebo jak ji vyrobit. Ale já si myslím, že ten, ten vývoj je tak překotný, že to, co se dozvíte od takových těch jako, um, je to, je to hrozně povrchní. V podstatě ty tůly, které dneska, kor jako dneska je jako extrémně přerodový období. To znamená, že když si teďka zaplatíte kurz promptování na lednový verzi chat GPT, tak za rok to můžete jako zapomenout. To je úplně zbytečný, prostě jako zbytečná investice. Takže mnohem důležitější pro vás a vaše další, jako až jako do nějaké míry pochopit, co se to vlastně děje teďka. A oddělit zrno od plev. Takže to jako bych se nějak pokusil dělat a je to hlavně i moje jako teďka aktuální náplň práce, co by konzultanta, takže já jsem do roku 2015 jsem vedl nějaký AI výzkum na univerzitě, bylo to pak hodně na rozhraní interakce člověka a stroje a pak jsem jako s univerzitním prostředím včas před habilitací odešel, což bylo jako velmi dobrý jako rozhodnutí, to můžu doporučit, jako nestat se docentem zbytečně a odešel jsem do korporátu a nějak volba padla na Outu, takže jsem byl chief data scientist v Outu, měl jsem na starosti celý Big Data tým a pak vlastně, víte asi, že Outu je součástí skupiny PPF, takže pak jsem založil a vybudoval AI centrum pro skupinu PPF, který pokrývalo ty industries jako samozřejmě telco, banking, finance, microfinance, transportation, všechno možné, ale v podstatě i třeba onkologi. Takže onkologický výzkum jsme dělali, to znamená strojové učení AI pro urychlení výzkumu léků proti rakovině. Vychutnal jsem si i vlastně v období covidu v tom, že vlastně o jako jediný z těch velkých, jediná z velkých firm se nám ji podařilo dát do toho hnutí COVID-19.cz, takže jsme nějak se snažili pomoct tady jako té situaci i taky z hlediska datového pomocí AI. No a vlastně Čili ten job, který byl předtím, to se jen tak úplně nevopouští, to jako není, říct tam, to, jako to já jsem je moje dítě srdeční, ale uh, s tím světem se to nevyvíjí teďka úplně růžově. Myslím si, že to jako vidíte ve všech směrech. Jedna, jedna z velkých oblastí, která pro mě byla důležitá, je třeba jako uh, oblast jako duševního zdraví, ale potažmo i vstažená k, jako, ke kolektivnímu rozkladu vidění reality. To znamená, to, jak jako je extrémně se v podstatě epidemicky šíří e, jako fake news a jako lidi jsou prostě schopni věřit úplným jako nesmyslům absolutním. To souvisí v podstatě se zhoršováním duševního zdraví a obrovským jako prolnutím anxiety jako v celé společnosti. Takže já jsem před rokem, vlastně teď je to rok, jako na konci loňského června, jsem z PPF odešel založil jsem vlastní startup, jmenuje se Elin AI a vyvíjíme pomocí AI nástroj, který by měl pomoct stabilizovat mental well-being, jakoby prostě, duševní zdraví, duševní pohodu napříč jakoby celou populací. Konkrétně teďka se zaměřujeme na děti a teenagery na sociálních sítích. Takže Elin AI vyvíjíme něco, čemu říkáme kognitivní nástroj, prostě jako kognitivní antivirus, chrání vaší mysl v online světě na sociálních sítích. No a úplně upřímně, jakož jsme early stage startup, to znamená maličkatej investment na začátku jsme dostali, tak já, abych to celý neprožíral, tak si vydělávám peníze stranu jako AI konzultant, no. <laughs> <laughs> ok, tak to bylo, to bylo upřímní, to je pěkný, to vždycky tady na kafe Marketingu je důležitý. Um, dobře, takže to je to, okam, jak jsi dostal až mm. uh, do dnešní, uh, na, na dnešní židli, řekl bych tak. Ty jsi říkal na začátku, že je hrozně důležitý pochopit, jak teda AI funguje, hmm. Mož, mohl bys možná to teda představit, říct, co je důležitý vlastně na tady tom pochopit. A jenom řeknu, ještě než ti dám slovo, že to se mi právě na Honzovi líbí, že to, co jsi říkal na začátku, že jako nemá smysl učit se nějaký, nějaký příkazy pro, pro umělou inteligenci teď, když za, za rok prostě to bude úplně jinak, což s čímž souhlasím, tak ta věc, tady to se mi právě na Honzovi líbí, že on umí předat ty, takovou tu vizi toho, jak bychom měli nad AI přemýšlet a věřím, že to zvládne, zvládne i dneska pro vás. Takže pušť se do toho klidně. Zkus, zkus, zkusím to. Já teda mám jako ze zkušeností, co takhle nabírám, když chodím právě dělat consulting ke, klientům, který to jsou různý. To jsou od softwarových firm a teď softwarových jakože fakt úplně jako hardcore, že dělají prostě bitcoin miningové věci až po takový víc, že dělají pro státní zprávu, ale marketingové firmy taky. Tak já třeba jako velmi často zjišťuju a zjišťuju to i na, na, sociálních sítích někde ve svých různých takových marných bojích na, na LinkedInu že lidi prostě z nějakého důvodu začali stotožňovat AI s GPT. Prostě říkají, no a to AI, by tomu řek, něco, něco a říkám, jak, jak to jako myslíte, nebo jako co se a po hodinové diskuzi, kdy já mluvím o voze a on o koze, se zjistí, že ty lidi jako AI říkají, AI rovná se chat GPT, tak to je jako extrémní chyba. To je úplně všechno špatně. Takže pokud jste, nedej bože, měli tuhle představu, tak se ji pokuste zapomenout. A já se jako pokusím teďka dát do kontextu, co je chat GPT ve vztahu k, jako k AI a co je AI vůbec jako ve vztahu k nám, jako k lidem a ke světu. Takže je hrozně důležitý na začátku. Bude, bude to rychlý, jo? mám tady ty slidy na to trošičku. Je důležité říct, co je inteligence. Úplně zapomeňte na takový ty psychologizující definice, jako inteligence, schopnost učit se, bla, bla, bla. Inteligence je schopnost dosahovat cíle. Tečka. A obecná inteligence je schopnost dosahovat jakýhokoliv cíle. A lidská inteligence je jedna z, jako jedna z nekonečně množství instancí, variant obecné inteligence. Protože obecná inteligence je prostě obecný optimalizátor. To je prostě, vy řekněme, představte to jako výpočetní proces, který může být realizovaný let kde ve světě. Já nevím, může to prostě být mycelium v svým způsobem, světová houba, jako realizovat nějakou formu inteligence. A my jako lidi prostě, jo, nebo mezi galaxiemi, může to teď v podstatě jedno. Inteligence je tam, kde probíhá nějaká forma výpočetního procesu. Teď, úzká inteligence, narrow intelligence, je když jakoby dosahuje, když ta, ten výpočetní proces se učí dosahovat nějakého úzce vymezeného cíle. Třeba vyhraj šachy, zaparkuj auto, rozpoznej fotografii, já nevím, zatargetuj prostě zákazníky, jo, nebo něco takového, nebo přelož větu a jako z mezi dvěma jazykama. No a proti tomu obecná inteligence je optimalizátor, výpočetní systém, který je schopný dosahovat libovolného cíle, a člověk je jednou z jeho instancí, která u HOLD vytvořila evoluce. To znamená, že jako velkou část toho, jak lidská inteligence vypadá, jako je způsobený tím, že my jsme prostě lidi, že jsme prostě z hypersociální opice, který jsou v podstatě jako kusy masa na špejlích, který nějak chodí ve světě a snaží se zachovat se v tom světě co nejdíl. To, to je všechno, toto jsme jakoby my. A to znamená, že obecná inteligence ale vůbec nemusí být jako ta lidská. Prostě člověk, kdyby měl nekonečně času a nekonečně zdrojů, by nebyl by nesmrtelný, tak by svým způsobem byl schopný dosáhnout libovolného cíle. My, nedo, my, nemáme nekonečně zdrojů, nekonečně času, takže prostě proto spousta těch věcí jako je, je nějakým ovlivněna. Ale obecná umělá inteligence, takzvaná Artificial General Intelligence, je nebiologický systém, který je schopný dosahovat jakýkoliv cíle. Jestliže my jsme biologický systém, který je schopný potenciálně dosahovat libovolného cíle, tak Artificial General Intelligence, je nebiologický systém schopný dosahovat v podstatě libovolného cíle, a do závorky se za to můžeme dát lépe než člověk, nebo postupně lépe než člověk. Takže si zapamatujte věc, že AGI, Artificial General Intelligence, nebiologický systém schopný dosahovat libovolného cíle lépe než člověk. A můžete si nad tím doma přemýšlet, jestli vám to třeba zní trošku scary, jako v některých věcech. Jo A teď pro, jako chci, chci ilustrovat, kde se nacházíme loni a proč se najednou z Loňska, protože určitě všichni v sobě možná cítíte nějakou dávku takového toho FOMO, fear of missing out, najednou jako stres, ty bláho, všichni dělají AI, jako co, co, se to stalo najednou, jako do té doby to tu nebylo, nebo bylo, nebo jako co, co, se nám tady teďka děje, tak já vám ukážu na, na ilustrování na té na AGI, co se tu, tu teďka děje. Jenom důležité je, že AGI zatím neexistuje. Prostě ne, takovýhle systém není. Všechny AI, co teďka máme k dispozici, jsou takzvaný narrow AI, úzká nebo specifická umělá inteligence, to znamená systémy, který se naučí dosahovat nějakého konkrétního zadaného cíle. Já nevím, zoptimalizovat kampaň, rozpoznávat fotky a podobně. Ale teď tady máme tohle tohleto, tohleto tvrzení. Je docela pravděpodobný, že první AGI vznikne už v tomhle desetiletí. Jo, to znamená, jako, já nevím, do, do 6, 7 let, třeba na 60 Proč si tohle myslíme? Jo? Existuje něco, čemu se říká predikční trhy. Predikční trhy jsou jako takový super forecastingový nástroje, jak je to v podstatě nejlepší zatím možná jako existující nástroj, jak se pravděpodobnostně snažit predikovat to, co přijde v budoucnosti, protože ta budoucnost je strašně nejistá ale jako predikční trhy jsou jako agregují informace ze všech stran a je to možná jedna z nejlepších jako variant, jak jako chcete vědět třeba, z jakou pravděpodobností detonuje jaderná zbraň na Ukrajině letos, podívejte se na predikční trhy. Jo? Prostě toto je něco, co by velmi dobře funguje. Proč to funguje? Protože ty lidi, kteří dělají ty predikce, v tom mají prachy. Podobně jako když kupují akcie. Takže se sakra si rozmyslej, když já půjdu do televize někdo se mě zeptá, hele, kdy přijde ta AGI, tak já řeknu, no, já nevím, prostě třeba, kdy chceš slyšet, jo? Kdy? Zatímco, když bych do toho dal milion dolarů zainvestoval, tak bych jako se jako dobře se snažilo odhadnout tohleto. A teď je důležitý na jedné z těch předních platform otázka, kdy přijde AGI v nějaký první verzi. Když jsme se zeptali tohleto, co, co, vidíte, je únor 2020. Když jsme se zeptali před třema a kousek lety, tak komunitní predikce, mediánová predikce byla rok 2057. Spousta lidí, když se jich dneska zeptáte, kdy tak přijde AGI, oni řeknou, no asi tak za 30 let, ne. Včera jsem se s jedním marketingovým člověkem trošku poštengroval na, na LinkedInu, tak ten tohleto v podstatě jako má za to, že to furt je. Jo, že, že, za 30 let. Tohle to byl názor, to je názor starý zhruba jako tři roky. Je to mediánová predikce, to znamená 50% lidí si myslí, že to přijde dřív, 50% že to přijde později. Když jsme se zeptali v roce v prosinci 2021, takže to je rok a půl zpátky, tak najednou nám to skleslo na rok 2043, takže tam to najednou ustřelilo jako o nějakých 14-15 let jako během, během jediného roku, jo, nebo během roku a půl. Když jsme se zeptali v březnu 2023, to znamená před čtvrt rokem, tak najdou bingo, rok 2028. A jenom také na ukázku před třema měsícema nám GPT-4 tenhle ten odhad přiblížila na tři roky od teďka. To znamená, je to rok 2026. Když se teďka pojáte na predikční trhy, tak mediánový odhad, kdy přijde nebiologický, první verze nebiologického systému schopného dosahovat libovolného cíle lépe než člověk. A za to libovolný si opravdu dosaďte všechno jako všechno, co, co dělá člověk, jako zatím nějak. A ještě spoustu dalších věcí. Tak první nějaká verze, dobře, může to být předpotopní, pomalá, jo, první verze čehokoliv, první verze auta taky nebyla, nebo letadla úplně jako ono, ale bude to proof of concept, tak půlka lidí si myslí, že to bude do tří let v podstatě. Takže tady vidíte, jak to sviští. Během tří let nám jsme spálili 90% toho bufferu. Před třemi lety jsme si mysleli, že horizont je 30 let. Za tři roky na to si myslíme, že horizont jsou tři roky. Takže proto teďka najednou ta trochu panika. Proto mimochodem všechny ty podpisy, open letter, otevřený dopisy Future of Life institutu, který podepisuje Harari a Stuart Russell a prostě spousta zajímavých jako lidí, které jsem taky mimochodem podepsal, který se snaží jakoby varovat před tím rizikem, který tady z té strany jde. A teď, co je hrozně důležité, co, co se totiž stalo? Tam jste si všimli, proč od dubna loňského roku najednou takhle brutálně klesly ty odhady. No, první, co za to má, je, jsou nový obrov velký jazykový modely, Large Language Models, a zarážející výkon těch modelů. Všimněte si, tam nikde není napsaný chat GPT, protože pak vám ukážu, že chat GPT na to vůbec nezahýbalo. To chat GPT už se vědělo v podstatě rok, že, že nějak přijde. Ale naopak jiné věci od Google hlavně, s tím přišly jako na začátku, na začátku loňského roku už to znamená před jak krokem. Vizuální konceptualizace světa, to zase znáte systémy patrně Dalí dvojka, Google Imagine, Stable Diffusion, Mid Journey. Jen patrně asi třeba Mid Journey znáte, ne? Nebo to, to je, to jsou prostě ten papež e, v té v tý bundě na skateboardu, nebo zabásnutí Trumpa, jo, e, útok na Bílej dům, samý jako sympatický věci vlastně se s tím dají generovat. A potom takzvaný multimodální model, Socratic Models. No ale teďka, jako proč chci říct, že jako fakt nestotožňovat chat GPT s AI, protože ta AI je jako daleko ještě rozsáhlejší než všechno tohle, to, co jsem tady popsal. A Možná teda teďka řekněme, omezme, aby jsme tady nebyli hrozně dlouho, že máme relativně málo času, já musím prostě jako to nějak udržet tady jako kompaktně. Abyste pochopili, co dělají, co, jak funguje to chat GPT, jo? jak fungují ty velké jazykové modely. Tak co je jazykový model? Jazykový model je statistický nástroj, který predikuje slova, že EMA, MELÉ, Jo? A cítili jste na sobě, jak vám tam skočili to maso, jo? tak to je jazykový model, který je ve vás. To je prostě kus výpočetní mašinerie ve vašem mozku, který se od dětství učí, jak chodí po sobě sekvence slov. No a v podstatě třeba aritmetika malých přirozených čísel je taky vlastně otázka jazykového modelu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 je jazykový model, 7 x 7 je 49 je jazykový model, 256 x 79 už není jazykový model. To musíte spustit úplně jiný typ algoritmu a tužka papír si to prostě spočítat. Všechno ostatní je otázka jazykového modelu. No a nějaký typ velkých neuronových sítí se je tohleto schopný naučit tak, tak dobře, že v podstatě neuronové sítě, kterým se říká transformery, který to tady od roku zhruba 2017, představte si je třeba takhle, protože nemá, nemá smysl úplně zacházet do technického detailu, tak uh, jsou do, dobrýma nástroje, má prostě čtou texty a učí se predikovat. Prostě Emma, Mele, hm, co bude dál? Jo, prostě z nějakou prostě masu, z nějakou prostě nesmysly. Člověk by řekl úplně hloupý úkol, naprosto stupidní úkol, jako predikovat slova, jak jdou po sobě, že jo. Nebudu teď zacházet do detailu, ale člověk to totiž dělá úplně stejně. Člověk nejenom, že predikuje, jak jdou slova po sobě, od dětství. Člověk predikuje, každý živý organismus predikuje, vytváří si něco, čemu se říká model světa. Na základě modelu světa predikuje, jak ten svět dopadne za sekundu, za, za, mikrosekundu, za hodinu, za den. Pak ten svět změří a podle toho, jak se trefil, tak dostane dopaminovou odměnu. A ta posiluje ty vazby, které vedly k těm dobrým predikcím. Takže to, že dítě prostě cpe kostičky do kuliček jako a najednou to prostě tam vrazí opět a pochopí, že ten model světa nějak jako může predikovat, tak my to v podstatě děláme stejně. A teď co je důležitý. OpenAI už na jaře 2020, takže všichni tady řešili COVID, OpenAI to byl ten první skok z roku 2057 do roku 2043, tak zveřejnil systém GPT-3. Patrně, že asi nikdo to nezaznamenal v tu dobu. V AI komunitě si všichni sedli na zadek, protože takhle velkou neuronovou síť, která má 175 miliard parametrů, Neurony jsou malý výpočetní jednotky a parametry je takový spojení mezi nimi, taková čárka. To je číslo, který násobí nějaký jiný hodnoty. Tak si představte, že těch čárek je tam 175 miliard. To je fakt hodně. V mozku máte 80 miliard neuronů. A tady to je, tak si představte jako, jako ještě jako hodně víc těch čáreček, které jsou nějaký parametry. Jenom pro zajímavost, když ty, když ty čísla vlastně napíšete, tak je to obrovská matice. To znamená čtverec čísel v podstatě. A jenom ten čtverec čísel v podstatě má třeba jeden terabyte. A tenhle ten jeden terabyte vy musíte naalokovat do paměti počítače, na videokartu. Takže to jen tak na notebooku neuděláte. To je jenom to prostě stojí desítky milionů dolarů to natrénovat. S čím přišlo OpenAI na začátku toho roku 2020 je, že vzali ty transformery, ale co udělali, narvali do toho 10 milionů dolarů, který měli od Elona Muska darem, proto ten Elon je teďka tak naštvaný, a spálili je na trénování sítě, která má 175 miliard par parametrů a učí se trénovat na textech celého internetu ne jakoby, růz, ne, není to jakoby na diskuzích a tak, ale jaký curated text, prostě Wikipedia, prostě všechny smysluplné texty, noviny, prostě všechno možný. No a ukázalo se, že jako velikost hraje roli. Že malý jazykový model na málo textu prostě tohle nemají a velký jazykový model na hodně textech najednou se ukázalo, že dokážou generovat texty nerozlišitelný od člověka, dokážou víc dialog, vymýšlet vtipy, psát poezii, mít celský rozum, počítat, prostě všechno tohleto. A to čistě jenom na základě toho, že se učili predikovat další slovo. Takže, takže zapomeňte na to, jako to není jako, jako GPT nebo čet GPT druhý Google. To vůbec také nefunguje. Google prostě prodává internet. Tohle se učilo predikovat sekvence slov, jak jdou po sobě. A, a teď, co je důležitý. spousta lidí říká, to je jenom takzvaný statistický papoušek. To je blbost. Protože to by se mohlo říct, že i člověk je statistický papoušek. Totiž, aby se systém naučil extrémně dobře predikovat, jak jdou slova za sebou, tak co je nejlepší? jako, jako tohle se naučit. No, vytvořit si dobrý model světa. Že když mám dobrý model světa, tak se sakra jak ty slova potom nejspíš budou následovat po sobě. A jestliže mi dáme velký výpočetní substrát, tak najednou dáme jako, jako, materiál, nad kterým vyroste ten model světa. To znamená, že jako představa, že čet GPT je jenom nějaký nesmysl, který jenom papouškuje text, je úplně milná. To si rovnou můžeme říct, že my jsme taky ten nesmysl. Tak a, a celý ten for teďka je, že chat GPT, tohleto, nějakým zajímavým takovým způsobem, jo, já tady, třeba jenom tady, takhle ukážu ještě tohleto. Tady jako animace a tady vidíte, jak se zlepšují, jako jenom čistě zvětšování množství parametrů ty neuronové sítě, najednou narůstá jako, jako skill set toho jazykového modelu, prostě co on jako umí dělat. Všechno to, co on dělá, je dokončování textu. Vy mu řekněte, řeknete, napiš mi text, který, já nevím, udělá tady AdWords prostě nějakých 100 různých jako marketingových klejmů pro něco. Nebo řekni mi teorie času, nebo já nevím, jako obecnou teorii relativity jako pětiletýmu dítěti, aby v tom figurovali Ninjago a, a Ninja. A ono to udělá. To dokončení toho promptu je reálně ta kognitivní úloha. A stačí jenom v podstatě zvyšovat to množství parametrů. To znamená, tady se nám v podstatě do toho světa vlomil jakoby zárodek ty obecné umělé inteligence. Zdaleka to není ona, teď nebudu zacházet do detailu proč to není ona, pak se k tomu můžeme dostat v diskuzi, ale máme tady najednou tohle 100, jo. A teďka e, poslední věc, kterou jsem teďka chtěl ukázat, je tohleto. Tohle je totiž jakoby zajímavý obrázek. Jo? Tomu se říká šogot. E, já mu jak někdy říkám blobák. To, to veliký, co ani nevím, jestli je hodný nebo zlý, ale rozhodně to nevypadá moc jako člověk. To je čistý GPT-3, Jo, to je prostě něco, co se naučilo predikovat, jak jdou texty po sobě a vytvořilo si tím pádem dost dobrý model světa. Ale ten model světa je něco, jako kdyby se ho emzák, nějaký alien vytvořil. Prostě je fakt jiný než model světa, který si vytvoří miminko, který tu akvizici jazyka má úplně nemá cestama skrz maminku a skrz kamarády a tak. Ten hezký růžový obličej, to je něco, čemu se. Jo, a to, a to, ten ten je ještě unsupervised learning. Prostě vy tomu neříkáte, co to má dělat. Řeknete: Hele, přečti si texty z celého internetu a už se predikovat další slovo a víc nic. To růžový, to je supervised learning. To je, že vezmete šogota a řeknete mu: Dáte mu třeba 10 000 příkladů jako promptů a řeknete mu: A já bych chtěl, abys na ně odpovídal takhle a makle. Tím šogota nějakým způsobem doklepete, aby odpovídal plus minus tak, jak chcete na nějaký typ otázek. A ten maličkatý smajlíček, to je chat GPT. To je něco, jak, jak OpenAI během loňského roku vymlátilo ze šogota. Něco, co mluví tak, aby to, jak lidi chtějí slyšet. Fungovalo to nějakou metodou, že prostě najeli armádu lidí, který prostě si vždycky nechali od šogota vygenerovat dvě odpovědi nebo dva, dva výstupy na nějaký stejný zadání a řekli jenom, tohle se mi líbí víc, tohle míň. A tohle, když uděláte několik milionkrát, a byčíkem šleháte šogota, tak on se naučí těma chapadlama tahat tak, aby z chat GPT lezlo to, co zhruba jako spíš chcete slyšet. No a GPT 4 je tohle jenom trošičku zase na steroidech. Tak, takže tak, takováhle je dnešní situace, ale zároveň je hrozně důležitý, že tohle je jenom jeden stavební kámen, tý AI, a ta AI roste jako, bude to patrně, šogot, bude z jedním zá, ze základních pilířů tý Artificial General Intelligence, ale je to jako chyba říkat jako AI rovná se šogot. Nicméně, kdykoliv se bavíte s ChatGPT, představte si tenhle ten obrázek. Představte si, že vy mluvíte s tím žlutým smajlíkem, ale tam někde down there je, je tohleto a tahá za ty chapadla, aby vy jste dostávali to, co chcete slyšet. Tak a tohleto se stalo loni a celý ten, ten koncept šogotovitosti, ne ChatGPT, ale ta šogotovitost najednou způsobila, že ty odhady AGI nám klesly prostě na 10% původní vzdálenosti. Tak, tolik jako sebral jsem hrozně času, ale důležitý pro mě, abyste věděli, jak Šogod vzniká. Super. On já jsem tě nechtěl přerušovat, protože tohle je právě ten pohled z, jako ze zhora na, na to, jak, jak, jako by se nad tím mělo přemýšlet, což je super. Ale s dovolením se teda vrátím zpátky víc, nevím jestli k zemi, nebo jestli to vůbec říct u AI, když se tak rychle mění. Ale zajímalo by mě právě to, protože ty jsi konzultant umělé inteligence. To znamená, často chodíš do firm a kromě toho, že jim vysvětlíš tady ten koncept, tak oni často, předpokládám, se tě ptají, tak jak my můžeme jako umělou inteligenci využít mm -hmm. nejenom chat GPT, že jo, ale i jako prostě, e, jak nám může usnadnit e, naší práci, nebo zjednodušit mm -hmm. naše systémy, zautomatizovat, pomoct dělat věci líp, e, protože jsme na akci, která se věnuje marketingu, tak možná by mě zajímalo, mohl bys uvíct pár příkladů, jak e, v současné chvíli z těch tvojich zkušeností co jako firmy poptávají, co se týče marketingu a případně co už mm -hmm. jako umělá inteligence v dnešní době třeba umí, co by tady marketéry nás mohlo zajímat, nebo co by jsme mohli využít klidně obecně a potom se můžeme dostat jakoby, k těm jednotlivým věcem třeba. Tak jako to, to, co se nám tady právě během loňského roku a pár let ještě dřív, ale loni to jako dostalo úplně steroidy, zrodilo je nějaký odvětví, který už tak pracovně a teď se docela říká generative AI. Proč generativ? Protože ty systémy, které stojí pod kapotou těch generativních AI, tak si vytvořily extrémně dobrý modely světa. To znamená, jako reprezentují ten svět stejně nebo dokonce líp než člověk v té konkrétní oblasti, ale nemají ty limitace člověka hardwareový, to znamená lidské tělo a nějakou omezenou paměť. A tím pádem jsou schopní vytvářet vlastně projekce toho svého modelu světa jako někam ven. To znamená, systém, který má extrémně dobrý model jazykové reality celého lidstva, je schopný extrémně dobře e, generovat texty prostě na, na základě zadání. A to tak, aby byly kompatibilní s tím, jak vy ty texty chcete. Prostě svým způsobem je to, jak, jaký jiný člověk, který jako ale má přístup jako k obrovskému množství informací a umí vám během vteřiny vygenerovat vtip na libovolný téma. To, to stejný platí o té vizuální realitě, kde podobným způsobem systém jako Dalí dvojka a Mid Journey si vytvořili modely vizuální reality. To znamená, že vy si můžete nechat generovat vizuální reprezentace světa. Takže máte textový reprezentace světa, máte vizuální reprezentace světa a dalí dvojka Mid Journey, Stable Diffusion a Imagine tyhle ty dvě reprezentace spojily. To znamená, že vy když prostě napíšete, já chci vygenerovat 100 variant kabelek, který něco, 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 něco a my to prostě, abych to měl na webu, tak tak jazykový model, nějaký zjednodušený, vytvoří matematickou reprezentaci, co znamená tahle věta. A tu si vezme vizuální model, který v podstatě tu, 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 tu matematickou reprezentaci zpátky přetaví do podoby pixelů, do milionu pixelů a vy dostanete prostě ty kabelky. Dokonce i třeba jakoby, a te, a, teďka, a teď jsme v hrozně přechodovém období jako v takovém podivném, kdy jako právě nemá úplně moc smysl se strašně moc učit hekovat tenhle ten typ nástrojů. Dělejte si to jenom na to, když na to máte čas, nebo když vás to baví, nebo prostě hlavně z toho nemějte fear of missing out. Pokud vás baví promptovat před GPT, tak to dělejte. Jako rozhodně to je nějaký typ skillsetu, a naučíte se, jak fungovat třeba s hloupějšíma lidma. Prostě jako ono naprogramovat nějakého takového jako znuděného programátora, jako který 40 let prostě tam seděl a programoval v Pascalu a pak v Javě, tak ono je svým způsobem stejně jak na, na programáče GPT. A nebo pokud chcete v Mid Journey něco si zkoušet, taky to dělejte. Ale jako velmi brzo, třeba do roka, už tady budou nástroje, které vás v podstatě, jako dedikovaný marketingový nástroje, které vás v podstatě odstínějí tady z té potřeby. Takže jako teď je takový trošičku mezičasí, kdy hlavně nepanikařte, Spokoušte, jako to, že si to budete zkoušet na vlastní kůži, jako tím si zinternalizujete, jako co to dělá, ale reálně zatím úplně se přesně neví, jaký typ nástrojů. Jako je tady bambilion startupů, tři čtvrtiny z nich zkrachují, já nevím, do, do, dvou let třeba, a z nějak z těch zbylých čtvrtiny se vytvoří patrně nějaký nový etablovaný nástroje, který se budou hodně točit kolem generativní, generativní AI. To znamená třeba dneska jako typický workflow, který já třeba jako, jako občas používám. Uh, jako já teda nedělám marketing, ale třeba s nějakýma marketingovými lidmi jsem se bavil, typicky požádáte GPT-4 s nějakým vágním zadáním a řeknete mu, jak mám napromptovat Mid Journey, abych dostal blabla bla, bla tohle, to, co chci. To znamená, že vy nejenom, že jakoby nemusíte umět napromptovat správně Mid Journey, abyste dostali tu grafiku, ale vy se zeptáte GPT-4, řekni mi, jak já mám tu Mid Journey správně napromptovat a, a, a jakoby takovýmhle způsobem prostě copy pasteujete mezi různýma nástrojema. A svým způsobem velkou část toho, co byste jakoby, co, co třeba pro vás by dělali nějaký třeba juniornější lidi, grafik designéři nebo nějaký jakoby textaři, tak jste schopný nějakým způsobem jako vtělit do těch AI nástrojů. Ale zatím do toho musíte věnovat možná víc času, než byste věnovali těm juniorním lidem v tuhle tu chvíli. Protože ty nástroje prostě nejsou jakoby zralí. Jo? A ale jak říkám, celá ta oblast se týká generování jakýkoliv typu obsahu. To znamená zejména, pokud je to grafický design nebo, nebo textové věci. Co mě třeba překvapuje, jako vlastně marketéři dost zapomněli pod tlakem generativní AI, jakože veškerý targeting, jako cílení reklamy, na tom běží fakt jako state of the art AI taky. Jakože to se úplně zapomnělo, jakým způsobem Google nebo TikTok prostě cílí videa, že jo? To je v podstatě magie, Kdy každý ten uživatel, který vám tam vlastně přijde a vy mu přes double click servírujete jako reklamy, tak ten double click v podstatě hacknul už dávno jeho mozek. Jo, a vy na to úplně zapomínáte, protože to se stalo nástrojem, prostě máte nějaký lidi, co dělá, já nevím, tady POC nebo prostě SEO a tenhle ten typ věcí. Ale reálně to funguje tak, že jiný šogoti, jiný neuronový sítě mapují veškerou trajektorii vás jako uživatelů na, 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 nad Googlem každý, web, kde, jste, kde je tracking cookie, každý e-mail poslaný přes Gmail, každý prostě, já nevím, Google Hangout, nebo na Facebooku, každá zpráva přes Messenger. Vytvoří nějakou formu reprezentace, kterou ten jako Google nebo Facebook jako vytvoří a nad tím potom do vás šije metodama tzv. reinforcement learningu ty reklamy. To znamená, reinforcement learning je, je technika, kterou vlastně ten člověk taky dělá, když se učí, to znamená, posiluje věci, které vedou k rewardu, a naopak oslavuje, oslabuje věci, které k tomu rewardu nevedou. A z hlediska AI, která cílí reklamu reward, je počet prokliků, nebo reward na YouTube je prostě i ten engagement time, to znamená v čas, v kterým jste překlikli pryč. Pro TikTok prostě reward je, jako anti-reward je rychle swipe pryč a brutální reward je, jo, hele, Gen Z člověk, který má attention span 15 sekund, dokoukal to video, hallelujah, jako pojďme dělat další takovýhle. A tohle je velmi netriviální věc, kterou už dávno patrně všichni používáte a ani vlastně o tom nevíte. A jenom chci říct, že ta AGI přijde ve chvíli, kdy se te generativní spojí tam s tím, s tím reinforcement learningem. Jo, ale takže content generation a targeting, jako to jsou takové zcela zjevné jako věci. jako no, to je dobrý point, že vlastně to cílení na tady těch reklamních platformách tady už je docela dlouho a málo kdo to označoval AI, nebo možná si to i dneska neuvědomujeme, všichni jako si říkáme, že, ten, že generování textu nebo obrázku je právě to udělání. A já bych to právě nepodcenil, protože teď si jako představte, že bude, genet, bude takhle podobně, že vy třeba uděláte, já nevím, 100 nějakých wordingů, teď, teď vám je psal nějaký někdo, nebo jste si je psali sami, teď vám je napíše GPT 4, to není problém, a tyhle ty předefinované wordingy vám bude cílit, já nevím, ad form, nebo prostě double click, nebo něco takového. No ale velmi brzo je teda situace, kdy Nebudete muset nic předgenerovávat a každý uživatel, úplně každý uživatel dostane individuálně vygenerovaný text, který na něj bude sedět jak zadek na hrnec. Jo, a pak to bude dokonce generovaný obrázek, prostě někdo má rád tenhle ten grafický styl, někdo má rád jiný grafický styl. To znamená, že každý single uživatel na Facebooku uvidí úplně jinou reklamu a velmi brzo na to přijde video. To znamená, že jako synteticky generovaný kontext na TikToku to bude jenom hellhole jako blázen. A to prostě opravdu tohle jako je děsuplný, ale v tom, protože to je skutečně neurohacking lidí. Jako neurohacking v praxi. Zajímavé uh, zajímavý je třeba, bavil jsem se s lidma z armády, jako ohledně třeba nějakých různých jako protekci proti dezinfo a podobný. To je hrozný problém, protože to, co marketing běžně používá, dneska běžně se používá, tak armáda nemůže používat jako, jako obranu proti dezinformacím, protože by to bylo klasifikované jako takzvaný psy -ops, vůči vlastnímu obyvatelstvu. Což je to nejhorší, co může vlastně v časech jako míru armáda udělat, dělat psychologické operace na vlastním obyvatelstvu. Takže jako marketéři tohle dělají úplně běžně a armáda nemůže, protože to je prostě jako brutálně ne neetické a nelegální. Jo, takže jenom jako v tomhle tom třeba můj apel na marketéry, jako aby, aby jako si uvědomili, jako jaký, drží klí, jak, jaký, jaký držej klíče jako od hellhole, ke který se jako by, může spustit. A jak si myslím, že jako extrémně důležitý jako i role marketérů jako v tom utváření jako budoucího světa. Jako my si teďka můžeme zvolit, jestli to půjde úplně do kopru, anebo jestli nakonec budeme schopni jako mít relativně zajímavou, důstojnou, optimistickou civilizaci. A třeba jak se bude dělat marketing je jedna z důležitých věcí jako v tomhle tom, jak bude působit. Jo, ta, ta, myšlenka toho, že vlastně přijde čas a možná už to bude brzo, kdy na Facebooku nebo prostě na TikToku vidíme obsah, který se vygenuje přímo pro nás podle toho, jak nás vlastně ten algoritmus zná. Dokážeš třeba, nebo představuješ si, jako kdy takováhle věc jako třeba může přijít, nebo uh, já si to upřímně nedokážu představit, jako podle čeho bych to měl... Uh, já si myslím, že jako třeba ty texty nějaký, tam, tam bude hrozně záležet jako nějaký regulatorní aspekty. Ale kdyby prostě Facebook nebyl jakkoliv regulovaný, tak jsem přesvědčený, že do roka to je třeba na úrovni textů. A do dvou let fakt uvidíme jako vizuální, jako, jako, vizuální reprezentaci personalizovaně generovanou. A v nějakých oblasti videí, jako TikTok, podle mě, ten se nebude generovat vůbec. Prostě pokud jako zůstane jako takhle příšerný, jako tam je velká pravděpodobnost, že z nějakých bezpečnostních geopolitických důvodů zakážou. Chvála Bohu za to, ale ono přijde něco jiného. Ale Prostě, protože, protože Gen z už je neuroheknutá v podstatě skrz ten typ videí. A to, to jakoby, je to zatím za třeba největší překážkou jsou je komputační náročnost. To znamená, jako, abyste si to vy ve firmě jen tak jako spouštěli, byste z, utratili strašné prachy. Jako, už, i teďka provoz těch uh, jazykových modelů, které jsou vlastně komputačně nejméně náročné, přesto jsou brutálně náročné, tak stojí docela slušný peníze, kdyby to by mělo být nějak na produkci. Jo. Ale jenom třeba ještě, ještě možná ty, ty jiné uplatnění, které jsou třeba jakoby trošku blíž v tom, jsou, že představte si, a to je třeba věc, kterou už třeba čtyři roky zpátky, myslím CEO Photoshopu, jako CEO Adobe, jako zmiňo, CTO, CTO Adobe zmiňoval, že Photoshop by měl přestat být pixel editor, ale měl by to začít být concept editor. To znamená, že vy neřešíte, jako jak obtáhnout pixely, a to je přesně to, co se tam teďka dostává. Vy prostě řeknete, já chci změnit pozadí. Já chci prostě převlíknout toho člověka z jiného v oblečení do, do jiného, jo? nebo nelíbí se mi něco něco. Takže pracujete s konceptama a ten progres z, lo, z loňského roku, to znamená, v dobře udělaný modely světa vizuálně, dobře udělaný modely světa textový, na, strašně nahrály ty Photoshop styl věcí. Najednou vidíte, že Canva to bere úplně z boku, protože ty si ani nevybudovali ten image jako hardcore pixel editoru, a ty rovnou jedou jako easy to use, jo, prostě buch, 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 takže jako Photoshop najednou má brutálního konkurenta, který do tohohle z toho vstupuje jako hodně. Čili já bych prostě řekl, jako já třeba osobně ani neznám jména těch, těch firm konkrétně, který jako, jako startupy to, to roste jako houby po dešti, ale víceméně se dají schrnout jakoby do toho, že nějakým způsobem řeší cokoliv, uh, Jakoby, jak, jak, stávají se z nich konceptuální editory nebo konceptový editory čehokoliv. To znamená rychlá manipulace s konceptama v obrázcích, rychlá manipulace s konceptama v textech. Přestajluj to, nebo napiš to, jako kdyby to mělo znít nějak, nebo změň tone of voice, nebo něco podobného. Jo, nebo já nevím, typické věci prostě koukám jakoby do webkamery, a takže furt jako šmidrám očima jako stranou, takže jednoduchá věc je prostě neuronima sítěma na pozadí, já vlastně sklopím ty oči, tak aby to vypadalo, aby člověk, který když jako se mnou na zoomu, tak aby vypadalo, že mu koukám do očí, tak prostě permanentně vlastně přepočítává něco na pozadí pohled těch očí. Co jako by typický scénáře. To jsem dokonce tady si i napsal, protože jsem to taky neznal, Uh, NVIDIA Broadcast to umí hmm. třeba jako, je to dokonce zdarma, tady, hmm. ten, tady ten software. Super, uh, možná ještě se zastavíme u toho generování textu, hmm. protože to je takový jako všem nejznámější, možná nejvíc lidí si to osahalo, dokážeš říct, jestli to vůbec jako jde říct, že nějaký typy textů či GPT jako zvládá dobře a nějaký třeba nezvládne nikdy nebo hůř nebo je tam jakoby nějaký typologický rozdíl mezi tím jak moc dobrý dokáže ten model být pro určitý typ textu? Uh, tak rozhodně um, on nedělá žádný jako a priori překlad mezi jazykama. To znamená, že podle bohatosti toho jazyka nebo respektive množství výskytů textu na internetu v tom daném jazyce, tak tak je dobré v inferencích. To znamená v, jako v přemýšlení v tom jazyce. To znamená, že daleko líp bude přemýšlet v angličtině. To je prostě, to je jasný. To znamená, že pokud můžete a chcete mít chcete tomu systému třeba GPT-4 dávat úlohy, které vyžadují přemýšlení, nějaký selský rozum, prostě jakoby, uh, takovou jako obecnou univerzální jako world knowledge, a nebo nějaký jako služitější informace, tak to všechno dělejte v angličtině. Úplně zapomeňte na, na, tu češtinu, fakt zapomeňte. A překládejte si to přes DeepL. Takže prostě, když nevíte, jak to udělat, tak do, do, do DeepL napište prostě text v češtině, přeložte ho, do angličtiny a copy to do GPT 4 a ten výstup zase zpátky vezměte a přeložte. Může docela dobře fungovat ten zpětný překlad, protože GPT 4 jako pak umí ten překlad udělat. Je to zajímavé, že když máte anglický text a za něj připíšete to, to, mi přelož do češtiny, tak doplnění pokračování toho textu je český text, ekvivalent toho českého textu. Takže tohle funguje, jako, jo? ale, ale ten prompt, když zadáte v angličtině, vyjde rozhodně líp. Na, na, co to není dobrý? Tak to není dobrý na třeba na, na, na věci, na které Um, třeba, třeba nějaké algoritmické věci, třeba počítání, počítání čísel, jo. Já, já, ale zase mě třeba přijde neférový tohle to potom chtít, jo. Když se prostě zeptáte toho systému, kolik je 375 222 děleno, jak on to může vědět? Jako, já když se zeptám vás, kolik je 375, tak vy taky nevíte. Vy musíte normálně jakoby otevřít jiný typ algoritmu a spočítat si to stranou, většinou na papíře nebo na kalkulace a pak to plagnout jako do toho. Čili to plagnutí, to teď je další poměrně zajímavá věc, který bych jako, jako by, tohle se snaží OpenAI vyřešit takzvaný chat GPT plugins. To znamená, že to normálně jako třetí strany můžou naprogramovat nějaký APIčka, to znamená aplikační interfejsy, který do, dodávají třeba nějaký typ informací, třeba kalkulačka, jo, nebo nějaký třeba odjezdy autobusů, prostě, nebo, nebo nějaký real world fakta aktuální, prostě stav války na Ukrajině, nebo cena ropy, prostě takovýhle věci. A ChatGPT GPT umožní, samo se rozhodne ChatGPT, GPT, kdy je vhodný zavolat to apíčko, což je poměrně jako přelomová věc. Takže vy třeba můžete postupně začít narážet na typy nástrojů tady toho typu. A je to podle mě úplně fair, prostě, protože jako taky to připomíná ten lidský mozek. A mimochodem třeba docela zajímavá věc je, možná někdo znáte systém Wolfram Alpha, Jo, to je prostě super famous matematik uh, jako Wolfram, to je prostě za to dělá 30 let, je to totální šelmostroj, prostě orákulum odpovídá úplně na všechno ale neumí to, takže ona je dobré na ty faktické věci. Se přečetlo to všechno. A co je teďka jako pěkný, tak je spojení Wolfram Alpha jako plugin do ChatGPT. GPT. To by začíná být jako na steroidech, protože vy vlastně, když si jako zaškrtnete v ChatGPT, že chcete využít volání Wolfram Alpha, tak vlastně to ChatGPT je docela dobrý v poznání toho, kdy si má zavolat na nějaký faktický věci Wolfram Alpha, místo toho, aby to vařilo jako, jako z vody. Jo. Takže tohle je jako docela dobrý. Uh, a jako typy textů, může, kdo, kdo chce psát, vždycky si hůl najde. a čas od času to fakt udělá divné věci. Zároveň je obrovský kvalitativní rozdíl mezi GPT 4 a klasickým chat GPT, který běží na GPT 3. Takže jako věci, které platili ještě do nedávna o GPT 3, jsou najednou změněny GPT 4. Pro mě teďka můžete to velmi snadno oblbnout nějakýma hrozně jako, jako chytristikama, hádankama, a tak, ale když prostě budete chtít normálně marketingový text, který bude mít nějaký tone of voice, tak uh, myslím si, že i, ze, i když porovnám spoustu různých specializovaných nástrojů, já nevím, asi ScaleNut, Jasper, jsou takový poměrně jako modní, tak Jasper je úplně, pardon my French, ale shit jako v podstatě tady s tím, jo? On jako je extrémně špatný oproti běžný gpt 4 jo. Jako je, je to ta OpenAI v tomhle hrozně utekla. Ale, ale um, přijde teda doba, kdy ty nástroje prostě v na, na, na buď na OpenAI nebo na nějaký model, to prostě zase předeženou pro ty marketingové účely. Ale přijde mi, že z marketingového hlediska, víceméně veškerý typ textů, který na to budete potřebovat, tak GPT-4 může být dost dobrá. OK. Dobře, my bychom se tady mohli bavit o každém tom uh, formátu, obsahu třeba, jaký jsou ty nástroje, nebo co, co jsou tam ty možnosti. Uh, Nicméně, to bychom tady mohli být i docela dlouho, kdybychom se na to speciálně chtěli třeba podívat. Mě by možná teda spíš zajímalo, Honzo, kdybys mohl říct: My teď jako marketéři máme nějaký set činností, který děláme, a s příchodem umělé inteligence já trošku cejtím z toho, co říkáš, že se nám to hodně promění, mm. že se promění to, jak pracujeme. A co budeme dělat v rámci jako, té náplně naší práce. Dokážeš třeba nám říct, co nás čeká prostě za, za rok nebo za několik let, kdy prostě umělá inteligence začne nám pomáhat nebo nahrazovat některé činnosti, které děláme my teď třeba ručně? Tak já to třeba vidím to je hodně, že jako na copywriterech, který jako dobrý copywriter, se jako rozhodně zatím nemusí bát o práci špatný copywriter good riddance, prostě jako, jako, je to jako v pořádku. Tam prostě ty texty psaný špatný copywriter má daleko líp si necháte napsat GPT 4. Co je ale důležité, to není, že dobrý copywriter by psal kreativnější nebo lepší. Jako, ta to GPT 4 je neuvěřitelně kreativní. Jako řekněte copywriterovi, ať vám napíše, ať vám do odstavce schrne teorie relativity, aby to mělo želvy ninja. Jo, jako dobře, když nad tím bude jako hodinu přemýšlet, jak to nějak dá, ale GPT-4 to udělá jako za 10 sekund. Takže to je jako sakrát. Takže není pravda, že, to, že ten AI systém není kreativní. Takže zapomeňte klejmy, že AI nikdy nebude kreativní. Naopak, AI bude daleko kreativnější než člověk. A to z toho důvodu, že není omezená těma lidskýma biologickýma atraktorama. Naše mozky jsou strašně podobné a mají furt tendenci jako sklouzávat ke stejné. Si představte, jak je strašně těžký vymyslet cokoliv nového originálního. Všechno už někde bylo. Takže první, kdo začne vymýšlet fakt originální věci, které ještě nebyly, je AI. Takže úplně zapomeňte, že kreativita a originalita je ten, ten rozlišovací e, jako prvek. Co je ten hlavní rozlišovací prvek, je to, že my jsme pořád homo sapiens, náš hardware je pořád 200 000 let nezměněný. A my jsme prostě společenský opice. To znamená, my potřebujeme kontakt toho druhého člověka. Velmi nedobře se umíme vyjadřovat, to znamená, že třeba ten copywriter, teďka dobrý copywriter, by měl, že tak on ví, co to je, já, jestli někdo třeba takhle, víte, co je vždycky jako práce s klientem, to je vždycky hrozný, jo, on prostě přijde. Jako vůbec jako neví, co chce, ale rozhodně ví, co nechce. Nebo prostě, jo, je to vždycky řeč jako rozprávka, jo, a, a, dobrý marketér, nebo jo, je dobrý copywriter, dobrý konzultant, tam ten ta hlavní bod je vytřískat z toho klienta to, co vlastně reálně, ne ani to, co chce, protože on může být úplně pomílený, ale to, co fakt reálně potřebuje. On a řekl, no tak já bych chtěl no, na LinkedIn prostě, jo, tady sedm profilů, tamhle prostě korozit jako a každý jeden blog a to a to. No a jakou máte teda tu marketingovou strategii? Marketingovou co? To nepotřebujeme, ne? A chce to prodávat jako B2B nebo B... Já nevím, my jsme vlastně nepřemýšlel. Takže nakonec vlastně, když se takhle bavíte s klientem, tak zjistíte, že nemá ani produktovou strategii, ale pak marketingovou. Takže tohle je ta role, kterou jako, takže špatný copywriter, špatný marketér začne prostě čistě jenom a, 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 psát prostě dobře, jak budeme dělat blogy a bude to vostuda vlastně jak pro něj, tak i pro toho klienta. Dobrý marketer tohle jako nějakým způsobem jako překoná. Takže já bych jako viděl, jako každý bych doporučil se jako velkou částí své osobnosti směřovat tímhle tím směrem. To znamená hledat to, hledat to so své uplatnění na interfejsu člověk-člověk. To -člověk. nějakým způsobem, protože tam AI jako relativně dlouho ještě nemusí být. Nicméně, jak říkám, dobrý je, abyste každý půl rok přehodnotili, Jestli se to zároveň ještě někam dál zase jakoby neposunulo, protože, protože AGI, jak jsem říkal, bude umět dosahovat čehokoliv. To znamená, ono si bude umět v podstatě třeba za 10 let, od teďka, nebo za 15, nebo za 20. I na tohle bude AI dobrá. Ale pořád já, když budu chtít dělat podcast, nebo se prostě budu bavit s někým, já nevím, Donovi, nebo jaká budu chtěl, aby to byl živý člověk, kdo se mu toho dělá. Když budu mít nějaké problémy, já třeba budu chtít živý člověk, aby tam se mnou byl, protože ten pocit toho, že ten dotyčný jsou, cítí se mnou, je extrémně důležitý dá se to podělat tím, že budeme pomocí AI fejkovat lidi. To je čistě na nás, jako my můžeme s tou cestou jít a taky nemusíme. Takže odmítejte marketingové zakázky pro projekty, které budou e, stroje vydávat za lidi. Jo, protože je důležitý prostě, když já nevím, někdo bude prostě, já nevím, umírat v hospicu, aby u něj fakt byl jako živý člověk a ne robot, který mu kecá ducha, že je, živý, že je živým člověk. To fakt jako možnosti jsou dobré, nebo obě možnosti jsou možné a jenom jedna je dobrá. Jo, ale, ale Takže, takže je, tam to, je to na tom interfejsu člověk-člověk, co jako je zatím pořád dobrý a furt se tomu nějak rozhodně věnují, je prostě třeba jakýkoliv jako víc high level strategický věci, jo. prostě udělat jako marketingovou strategii zatím je pořád jako na člověka spíš. Nicméně viděl jsem třeba startupy, které se tohleto snaží end to end, software as a service automatizovat, to třeba Digital First AI, má v podstatě, jakoby napíšete jako větu, já jsem firma taková maková, tady je můj web, tady prostě dělám B2B nebo B2C, chci dosáhnout tohle, marži mám takovouhle, bla, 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 bla. A normálně to tam prostě takhle jako takový malý odstaveček jako dáte a ona vám to vyrobí de facto marketingovou strategii i se jako napojí, já nevím, na, na, na double click, na, na všechny ty měřitelné věci a, a, nebo jo, ta, Zatím to ne, úplně nefunguje, ale je doba, kdy to jako přijde prostě. Takže myslet si, že jako tohle nebude automatizovaný, tak taky bude. Ale pořád jako tam ta role pro člověka bude. Poslední věc, kterou jsem chtěl zmínit, to jako si trochu dejte pozor. Je to, je to něco, co mu se říká auto GPT. Já neskoušel jste to někdo? Zkoušel jste někdo auto GPT? To je jako velmi hustá věc. Jo. To normálně to je systém, který vznikl během zhruba jednoho víkendu. Jako nějaká jeho prvotní verze. Prostě GPT-4, GPT, 4, GPTčko, proč to není Artificial General Intelligence? Protože to není takzvaný agent. Agent znamená ne jako agent James Bond, ale agent je něco, co jedná ve světě a má to nějakou agendu. To je agent. Prostě vy jste agenti, brok je agent, jo, prostě buňka je taky agent, jo, robot je nějak jedná. Ale tohle GPT není agent. GPT je to prostě pasivní věc, která dokončuje texty. Ale vy, když ji zagentizujete, to znamená, dáte jí trošku klíče od toho světa a řeknete jí nějaký principy, co má dělat a cíl, který má dělat, tak se najednou agentem stane. Nemusí to ještě být ten tzv. reinforcement learning agent, který by se učil za chodu. To ale neznamená, že by to nebyl dobrý agent. Normálně auto GPT je totálně crazy věc. Že je to normálně splácanina uh, různých jednoduchých Linuxových nástrojů. Třeba nástroj VGET, který vám stáhne web, jo, nějaký nástroje prostě jako pro vylepšení Python, Pythonovského kódu, jo, ně, ně, prostě takový jakoby běžný nástroj, který má klasický Linuxák, prostě píše z té konzole. A AutoGPT funguje tak, že na základku spustíte a ono se vás zeptá, kdo jsem. Vy mu řeknete, seš, já nevím, marketingový analytik. Co je mým cílem? Tvým cílem je uh, podívat se na můj web, bla, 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 identifikovat tři nejdůležitější produkty, které tam mám, a udělat marketingovou analýzu uh, prostě u, u konkurence a uložit mi výsledky do souboru a tohle to normálně, jako to je to šílené, to je úplně univerzální systém. Vy prostě tohle to dáte tomu GPT 4 a ono vytvoří plán, co je zapotřebí udělat. Pak někde v útrobách tam nahekovali, že dobře, jak ten plán přeložit do akcí, zavolejme VGET na Google, jo, doptejme se Google přes APIčko, zapišme do souboru. Tohle všechno GPT-4 umí. Takže normálně GPT-4 stane jak nějaký šílený, prostě, jako vy to sledujete, jak to na té příkazové řádce běží. Jo, vy tady prostě vidíte, tady je třeba ukázka, jo. Tady prostě dáte, uh, uh, jak se jmenuješ, research GPT, a uh, co seš, AI agent designed to autonomously create market research for něco, něco, něco. A čtyři cíle zadáte mu a bing a ono to je rád. A teď to takhle píše, on napíše, uh, myšlenky research GPT jsou, a teď myšlenky. Reasoning, jako zdůvodnění, plán a kritika. On pak ještě podrobí kritice, ten plán, jestli to opravdu vede k naplnění těch cílů, říká tomu constitutional AI. Jo, v praxi to vypadá takhle. Tady vám prostě hučí normálně na konzoli jako, jako, věci. No a já jsem třeba se bavil jako s jedním startupem a uh, pro oni něj dělali nějaké jako věci jako velmi zajímavé. Týká se to nějakého jako automatického nakupování, třeba složité věci, něco, něco. A já jsem jim říkal, hele, ale jak, pro ně, oni to začínají stavět třeba na takovým nástroji, nebo jako to je jedno, já úplně do detailu nemůžu zacházet. Ale představte si, že třeba chcete nakoupit já, ně, něco složitého, třeba, třeba motorku, jo, třeba. A, vy, a v životě jste na té motorce nejezdil, vlastně jako nevíte, jakou motorku byste, byste jako měli nakoupit, tak normálně AutoGPT ale řeknete, že jste like, který vůbec neví, jakou má nakoupit motorku. Takže jako cílem AutoGPT má být z vás vymlátit, ať si představí, že je expert na motorky, který umí se bavit s hloupýma lidma, z vás vymlátit, co prostě potřebujete. Z toho udělat expertní odhad na to, jakou motorku potřebujete. Udělat research, kde ty motorky nejlíp koupíte. Jo, a potom vám uložit do souboru na mé e-mailové adresy prostě lidí, kteří ty motorky prodávají. Prostě něco takového. Takže já jsem tohle to zhruba pustil, dvě hodiny to běželo, stálo mě to asi 15 dolarů prostě na GPT-4 fíčka, protože se to furt dotazovalo. Dělalo to úplně šílené věci. Psalo to prostě nějaký Python skripty u mě, ty to kompilovalo, oni sfailovali, takže on vzal chybový hlášení, dal ho do GPT-4, ten dal návrh, jak ten Python script vylepšit. Normálně napsal sadu Python scriptů, který všechno tohle zrealizovali. A já jsem tam seděl, nebo prostě jsem šel pryč a tohle doběhlo. Takže tady bych jenom chtěl říct, to je systém, který vznikl za jediný víkend a to ještě kusy toho systému napsal GPT-4 mimochodem. A je to v podstatě splácanina. A tak si představte, při tomhle tom raketovém postupu, jak bude vypadat ten systém za rok reálně, kdo vám říká, že ví, jak bude vypadat, tak v podstatě keca, protože já taky nevím. Takže jenom jako fakt buďte, jakoby, uh, snažte se jako adaptovat, orientovat se na lidi, nekecat si do kapsy, že kreativita to spasí, nebo že budou nějaké činnosti, které jako člověk jakoby, uh, má výlučný. Vyzkoušejte si třeba auto GPT a já nevím, je, třeba jednou za měsíc zkuste auto GPT. Co, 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 co už umí udělat? A tím se tak jakoby udržujte jakoby v nějakým, v nějakým povědomí, kam se třeba směřovat. V nějaký moment třeba, už, už, už časově to, třeba software developři, je to mají hrozně horší než copywriteri teďka. Protože jestliže se copywriter může obrátit na zákazníka, jako že bude více směrem člověku, nebo marketer, nebo někdo, tak kam se obrátí softwarový developer, který prostě je tak introvertní, že se bojí jako zvednout oči. A celý život jako hlavně se nesměl s někým bavit, Jo, a posledních 20 let psal prostě v Javě backendy pro skladové systémy. Jako kam se on obrátí? Jako kdo je teď jako živý člověk? Protože veškerý psaní backendu pro skladové systémy jako do dvou let bude plně automatizovaný. Já doporučuji mimochodem fakt jako třeba, ale to absolutně bez srandy, přeorientovat na manuální řemesla normálně. Jo, protože představte si, že byste měli sádrokartonáře nebo, nebo instalatéra, s kterým jste do, schopný domluvit se třeba na dva měsíce dopředu, že ten a ten den tam přijede a on, a on fakt přijel normálně jako na ten čas, nezanechal po sobě bordel, řemeslně to odvedl pěkně, tak já myslím ale fakt reálně, že jako spousta lidí se bude transformovat tímhle tím způsobem. Hmm. <laughs> Musím říct, že autoGPT Auto jsem neznal, takže to, to je volně vyzkoušet nějak? Jo, nebo? jo, jo? není to úplně sranda to jako spustit, okay. protože jako je to normálně na GitHubu repozitář no. prostě crazy, je to v dokru. Takže nakolik někdo umí si vytvořit třeba virtual machine Linuxovou, v ní spustit Docker. Vypadá to zhruba takhle, no, jak to vypadá, jo. Okay. Ale jsou už třeba jakoby webový repry. Třeba jeden z nich je doanythingmachine.com, který, jedn, který byl vlastně jakoby v pro tohleto. To je vokínko, tam napíšete v podstatě, co chcete, aby, aby, se stalo a ono se to postupně stane. Jenomže to byl takový prototyp, takže teď je to svým způsobem, myslím, jakoby uzavřený systém, kde je nějaká čekací listina. Asi se z toho stal startup, jo. Takže Dobrý, tak toto jenom jako, že jsem o tom nikdy neslyšel, že to je moc zajímavý. Honzo, hodně se nám krátí čas, mám ještě asi tak 126 otázek, které bych ti chtěl položit. Tak auto GPT. Asi to dám prostě. Tady je to do anything machine, ale takhle už ta verze nevypadá, to už je mrtvý tenhle Ale co jsem tě chtěl ještě poprosit, protože to byla i věc, kterou já slyším často od klientů, kteří se mě ptají na tom. Jak je to po právní stránce, když si vygeneruju text, když si vygeneruju obrázek, čí ten obrázek je? Klidně můžeš jako stručně, ale je v tom vůbec jasno? Jako a jak mm, jako jako to do, je do určitý, jako třeba v Midjourney, když si ho vygeneruju v té free verzi, tak není můj, tak mám nějaký jako fair usage policy a musím zveřejnit, že byl vygenerován v Midjourney. Když si zaplatím placenou verzi, tak mám veškerý práva jako nakládat s tím s tím obrázkem. No. A jako rozhodně si myslím, že taková ta snaha autorů textu i obrázků říct, že to je jako, vůbec proces generování těch obrázků je porušení autorských práv, si myslím, že bude smetaná ze stolu postupně. Protože oni, jako podle mě to je, se opírá o ne, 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 neporozumění toho, co se reálně děje. Oni si prostě nějak myslej, že, že jako té, té databáze různých jakoby snippetů nebo jako nějakých obrázků a ten systém to nějak kombinuje dohromady. To prostě takhle vůbec není. To je asi tak zhruba tak stejný, jako když já jako člověk mi někdo ukáže, hele, podívej se tady prostě na spoustu obrázků čtyřlístků a pak nakreslí v obrázek v podobném stylu. Tak svým způsobem velmi podobně, jak to dělám já jako člověk, tak to dělá i ten systém. Jo, to znamená, on se naučí fakt ty principy. A ty principy nejsou prostě, to, to nejde říct, že by byly nějakým způsobem jako, jako to. Jo. Myslím si, co se změní teďka legálně je, že, že začnou být možnost v nějaký webový standard, že se opt-outuju, a nechci, aby příští generace jazykových modelů nebo grafických modelů skrejpovali mě a moje jakoby, jako autorský výstupy vkládaly do toho. No, ale jako, to máte stejný, jak když poprosíte boty, aby neindexovali váš web. No tak některý to dělají, některý to nerespektují, takže... Mm -hmm. Takže to, to byly ty obrázky a u textu je teda stejně ten, ten koncept, že... Já, já si myslím, že um, to fakt záleží nástroje od nástroje. Tak jako je podle mě docela dobrý si přečíst takovýto jako end user policy, který vždycky každý napíše souhlasím a nepřečte si ho. Tam se většinou napíše, jako, jak, jaký ten vztah potom k tomu textu člověk má. Myslím si, že se do nějaké míry třeba u těch, u těch, u obrázků podle mě bude možná nějaká povinnost třeba uvádět, že jsou syntetický, jo, že jsou synteticky generovaný. Já jsem tady třeba dělal docela zajímavý rozhovor pro český rozhlas, kde se to týkalo AI a využití v pornografii. A to je hrozně zajímavá jako oblast, jo. Jakoby, jako, jo, nechci tím jako, je to poměrně zajímavý téma, ono se ale týká vlastně i game designu, i jako filmové jako filmový tvorby, jo, ale um, myslím si takhle, takže jako, čí je ten výstup v tom a jako, kam ho můžu použít, to bude prostě jako nástroj od nástroje. To je jako fakt otázka, dobrý si přečíst ty policies, tak je dobrý si přečíst ty policy z toho, já nevím, že Google třeba v rámci boje proti, a teď nevím, jak to jako nakonec se vyvrbí, nebo jak to je, ale třeba Google v rámci boje proti Microsoftu může říct, že prostě odmítá, já nevím, texty, jakoby ty, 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 ty Benrový nebo jakýkoliv další, nebo prostě ty, ty reklamní, které by byly generované třeba od OpenAI, já nevím, může se to stát, jo. Otázka je, jestli to půjde rozpoznat, já si myslím, že nepůjde. OK. Dobře, Honzo, Díky moc za odpovědi na moje otázky. A já jsem tě moc nenechal mluvit, to se o se omlouval. No, no tak, tak to by bylo pár... vlastně příjemné, já jsem si tady v klidu seděl. A poslouchat, tady... jestli máš nějaký důležitý ještě, tak to jako by to. Já, jo, já bych spíš chtěl dát prostor lidem, kteří přišli, hmm. aby se měli šanci zeptat. Chci se vás zeptat, napadlo vás v průběhu toho, co jsme si tady povídali, nebo už jste sem přišli s nějakým dotazem, který byste tady Honzovi chtěli položit? dejte vědět, tamhle, ano? No, to tahá ty informace, protože já si představím třeba toho textu, naleznem to informace nějaký prostě, který budou špatný nebo chybný, pak to teda jako na, protože jako se kontrolu, nebo aby to bylo jako relevantní. No on jako klasický GPT-4 vodníku tu informace netahá. To je prostě statický systém, který v sobě má opravdu přečet si texty do, roku, do, do, do podzimu 2021, a na, vytvořil mod, model na základě těch informací. A my jsme to pak ještě dotunili tak, nebo úplně je to dotunilo tak, aby se snažil říkat pravdivé věci. A, to je, a to je. No tím, to je ten smilík tam, který jakoby prostě ho jakoby penalizovali za nepravdivé věci a jo, pr protože takhle, jako, jako jazyk je mocná věc a jazyk umí lhát, jazyk umí fabulovat a bylo neférový, že lidi nadávali na gpt trojku, že si vymýšlí. Ale jak ona měla vědět, že si nemá vymýšlet? Jako, jak, jak ví dítě, že si od dětství, když si absorbuje jazyk, že nemá vymýšlet? Protože když si bude moc vymýšlet, tak ten svět se bude stávat hůř predikovatelný. A, a takže nějaký trade-off tam mezi tím je. Jako spíš budu se snažit mluvit pravdu, kordy když jsem malej, opak znám že se někdy lhát vyplatí. Takže, ale, ale je tam vždycky ten okamžitý reward. Já prostě, ta, jo, ale tohleto gpt trojka nikdy neměla. GPT-3 dostávala reward za to, že dobře uhádla následující slovo ale nikde nebylo řečeno, že když já prostě řeknu, jaký byly, já nevím, jako prostě proč, já nevím, vyhrálo Německo ve druhé světové válce, tak gpt trojka vytvoří skvělou story, protože ale jako nikdo neřekne, jako co jsou ty, jakoby by ten kontextualizace a co je, jako je žádoucí, aby to řekla. To se stalo až u GPT, u GPT se to stalo a úplně ještě líp u ty GPT 4. Takže reálně od nikud toto informace netahá. To je prostě model světa, který když něco neví, když něco ví, tak s velkou pravděpodobností ale ne, ne úplně vždycky. To řekne, tak jak to je správně. A když to něco neví, nebo to tam není ta informace, tak GPT-4 má snahu sama na sobě identifikovat, že to neví a říct: "Hele, já to asi nevím." No ale není to úplně snadný ale reálně, jako člověk dělá to taky. Já když se tady zeptám prostě každého náhodného experta, hele, jak je to tady prostě s politikou, co, jako, jako, já když se zeptám půlky populace, tak řeknou, ekonomika jde prostě do, do, do prčic a školství máme nejhorší v Evropě. Proto vůbec není pravda, ale prostě ty lidi tak jako dělají. Takže tam nevidím nic jako jiného od člověka. Možná ta otázka by měla být, odkud se ty informace berou třeba v případě Bingu, kde vyhledávač Bing, že jo, je neuvěřitelný způsob, jak Microsoft zresuscitoval prožeč Edge, já nevím, jestli někdo z vás před rokem používal Edge. Jako to, to byla taková ta divná věc, co v každých Windowsech byla, nikdo, každý vždycky nahradil Chromem hned, jo. Ale teď, že Bing funguje jenom v Edge primárně, A tak tam to, jako myslím si, že tam to funguje tak. nebo podobný jsou třeba u.com, je, je vyhledávač, který třeba používám já. Jo? nebo DuckDuckGo, jako taky u.com má něco, čemu se říká u.chat. A to vlastně funguje taky. Je to takový velký jazykový model. A když se, ten, když se třeba Bingu na něco zeptáte, nebo toho Uchatu, tak já se domnívám, že to funguje tak, že vy to napíšete do toho chatu, ten jazykový model z toho vymlátí, prostě se to přetransformuje, co by měla být ta, ta klasická search query, kterou má vyhledat by do toho search engineu na internetu. Takže za vás napíše ten Google search query nebo Bingovský search query, stáhne ty stránky, a to vy vůbec nevidíte, stáhne ty stránky na pozadí, udělá tím jazykovým modelem sumarizaci těch stránek, tou sumarizací napromptuje pod kapotou, takže vy to nevidíte. Ten dialog, v kterém vy se bavíte. A dál už se bavíte v podstatě v četu, který je napromptovaný sumarizací třeba prvních 20 stránek na to téma. Takže takhle jakoby reálně funguje jako Bing, zhruba plus minus jako autobus. Ale takhle zhruba si to představte. To znamená, že GPT, klasický GPT nedělá žádný dotahování informací vodníků. To je prostě to, mluvíte do šogota. Šogot v sobě má obsažený jako celý svět. Akorát, že je trošku alien, takže úplně neví, jako, co přesně chcete, ale je nacvičený, takže jako tahá za provázky. Shogot může v sobě mít přes pluginy volání Wolframu nebo nějakých prostě dalších věcí, to poznáte, jestli si to dotáhlo věci, to je jedna zajímavá cesta. A nebo Shogot může stát jako takový slouha pod kapotou Bing chatu nebo U chatu a podobných nástrojů nebo, nebo Barda teďka v Google kde ten proces dotahování informací bude fungovat, takže vy napíšete, hele, milej Bingu, já bych tě chtěl poprosit uh, jako o něco. Bing z tohohle z toho vytříská, na co se reálně ptáte, klasickým úplně prahobyčejným způsobem to máme na pozadí vyhledá, udělá vám sumarizy těch stránek, tu vám neukáže, tu si nechá při sobě a pak udělá prompt, který začíná. Za prvé, seš Bing a seš vyhledávač Microsoftu. Za druhý, prosím tě, nebuď zlej na lidi, netrapě, nenadávej jim, jo, trošku mít smajlíků, nebuď sociopatický, jo, snaž se být helpful, mluv jako hlavně žádný rasistický věci, žádný anti-transgender, žádný anti-LGBT, samý prostě takovýhle věci. Tomu se říká constitution. Dál je tvým cílem, to je jiný prompt, tvým cílem je pomoc uživateli, bla, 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 hledání, bla, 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 bla. bla. Dál. Uživatel se zeptal na tohle, a to je furt text, to je který vy vůbec nevidíte. Ten se děje za pod kapotou, když se ptáte Bingu. Pak tam je, uživatel se ptal na tohle, já jsem našel sumarizace bing, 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 a teď prostě 10 stránek i s, těma, i s těma linkama. A tohle se tam sková a na tohle to vám Bing odpoví. A odpoví vám jednou větu, já si myslím, že patrně podle zdroje toho a toho, to je takhle, takhle, takhle. Takže takhle vypadá reálně jakoby dotazování se na ty věci se běhne tam jako bambilion věcí pod kapotou. Ten Bing to dokonce má i tak, že on má vlastně dva samostatné jazykové modely. Jeden je ten, který vytváří tu odpověď a druhý je takzvaný kritik. To je jakoby, aby ten ještě kontroluje, jako jestli jsou ty cíle naplněny a jestli neprolejzá, je, protože vy se snažíte, že lidi jsou zlí na ty jazykové modely a snaží se jailbreaknout, aby začali říkat rasistické věci, jo, aby dělali takovéhle divné věci. O to je tam ten kritik, který vezme ten první výstup toho, toho, toho prvního modelu, a podrobí ho kritice a zeptá se, jestli splňuje ty cíle a jestli zároveň není nějaký škodlivý. Takže tohle to vy napíšete a na pozadí se běhne tady ten bambilion věcí. Čili, doufám, že jsem odpověděl, GPT-4 od nikud nic netahá, ale když je takhle v tom vyhledávači, tak reálně za vás, je to jako slouha, který za vás dotahá normálně, jako se do, do jak Google. No. Super, tak jo, tady byl někde nějaký další dotaz, myslím. Já jsem se chtěl zeptat, a jak prostě máme rádi, prostě většina z nás prostě Marvelovky a viděli jsme tam prostě Ironmana a toho Charlesa, který ho měl, že jo, ten chytrý, systém, tak já jsem se chtěl zeptat na to, kdy si třeba myslíte, že by něco takového v rámci nějakých jako uživatelských služeb pro konkrétního obyčejného jako člověka mohlo tohle přijít do normálního jako života, že dám příklad, Prostě budu sedět jako prostě nějaký garáž, něco tvořit a řeknu mu, hele, prosím tě, se, že mi návody na tohle, na tohle, ukaž mi to, anebo vytvoř prezentaci na tohle, na tohle. Takový jako fakt jako služebníček, fulzovka, klomeno, asistentka v překladu toho, hmm. Já bych si docela dovedl představit, že něco takového, jakoby sice ještě ne takhle, takhle dobrý, ale já bych si jako tipnul, že buď letos v září, nebo za rok v září, prostě ve chvíli, kdy Apple uvádí nové produkty. Protože všimněte si, jak je Apple sticha. Jako všechny velké firmy jako mají nějaký jazykový model, ale Apple se k tomu ani nevyjádřil v podstatě. To znamená, že jako mě z toho vychází že v podstatě Apple pracuje jak jako Siri 2.0 nebo Siri něčem takovým, která bude plně založená na nějakých vlastních proprietárních jazykových modelech Apple a bude prostě dělat to, že integruje ten typ, že, protože zatím Siri byla reálně nepoužitelná. Proč byla nepoužitelná? Protože jako měla sice přístup ke vašemu kalendáři, ke všem tady těm věcem, ale neuměla si ty věci pořádně kontextualizovat nějak jako, jako do sebe. Teď si jako představte zároveň, že každý ten iPhone je jako, má v sobě dedikovaný čip na neuronové sítě. Jo, to znamená, že jako já si dovedu představit, že, že v nějakým plus dvě verze iPhone od teďka bude dělat Apple to, že deployne každému na to naše zařízení nějaký jakoby hodně zmenšený jazykový model ve stylu nějaký GPT, prostě trojky že teď se jakoby ukazuje, že třeba, třeba GPT-3 nebo GPT-4, GPT-3 má těch 175 miliard parametrů. To je strašně moc, to je 1 terabyte, to vůbec neupočítáte ani na největších serverech. Jsou docela rozumný zmenšený modely, třeba 20 miliardový dneska, který mají docela dobrý výkon srovnatelný s GPT-3. Ale 20 miliard je furt hodně, na to potřebujete prostě server s, dvěma NVIDIA, jako aby tohle upočítal. Takže podle mě Apple tohle minimalizuje, minimalizuje, minimalizuje a bude já nevím třeba půl miliardový model, který bude ale jako super dobře natuněný na ten kontext Siri nějakým způsobem. Takže velká část těch příkazů, které tomu budete dávat, se bude odehrávat fakt reálně na vašem zařízení a nebude se to někam posílat. A složitější úlohy se prostě odešlo jako teď. Že? Každý příkaz, který dáte Siri, se reálně zpracuje na serveru někam. Proto to tak trvá vždycky, že něco řeknete a ono se někam pošle, vrátí se. Já si myslím, že Apple maká teďka tady na tom. No. A to už bude jakoby ne, neříkám jak tam, ale prostě někde Jarvis, nebo, ale prostě bude to jako, ten, ten skok oproti současný Siri bude, myslím, si, obrovský. Co se týče třeba zabezpečení celkového toho, dám ty komunikace s, tím ChatGPT, jestli třeba náhodou nestavuje nějaké jako informace, já nevím. No, jako v tuhle chvíli to je jakoby velký hmm, problém, bych řekl, protože te, ještě v době, kdy ChatGPT začalo, a to zase, to jsem měl jako trošičku tenkrát jakoby malinký jakoby, uh, linked in veřejný jako, po, jako, trošku hádku s člověkem, který jako hrozně kritizoval, že velké firmy zakázaly přístup GPT. Ale to je reálně bylo velmi dobře, protože prostě tenkrát ani nebyla známa jakákoliv policy, kterou OpenAI má s těma textama. Teďka platí to, že veřejně OpenAI tvrdí, že když, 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 máte zapnutou historii, to znamená, ty historie těch četů se vám tam dává, tak to budou používat do trénovávání dalších verzí toho modelu. To znamená, že všechno, co tam napíšete, nějakým způsobem bude s tím pracovat a číst OpenAI v budoucích verzích. Pokud vypnete tu historii, tak se jako opt-outujete, ale who knows, jako, prostě posíláte to třetí straně někam do Spojených států. To znamená, že pokud pracujete, reálně jste prostě banka, telko, firma, pracujete s osobními údajema, třeba svých zákazníků ve smyslu GDPR, tak se dopouštíte normálně v podstatě protiprávního jednání. Proto mě přišlo nepochopitelný, že takový pár českých influencerů, který se rychle přebrandovali na AI experty, vlastně raději těm firmám, ať to nezakazují. Přitom to je normálně reálně to bylo jako, jako, nelegální. to řešení moc jako není v tuhle chvíli. Jako dovedu si představit, že třeba Microsoft nebo jiný podobný velký hráči prostě tohleto už dodělají regulatorně. Takže když budete mít prostě Azure třeba, poběží vaše firma na Azure, tak vám budou garantovat, že budete mít nějakou třeba vlastní instanci jazykového modelu, běžící v Evropské unii, všechny ISO papíry, compliant s GDPR, všechno všechno. Podle mě třeba do roka něco takového bude. Takže v tuhle tu chvíli jsme hrozně jako taková transformativní fáze, kdy to jede hodně na punk. A třeba rizika můžou být, no ty osobní údaje, to je jakoby jasný. Ta cesta k tomu může být třeba pro spoustu třeba pro právní firmy, tam se snažím radit to, že je, docela možný si dělat ty instance těch menších modelů. To znamená vzít třeba tu alpaku 20 miliardovou, ale musíte na to mít nějaký tým. Musíte prostě mít tým tří lidí, který ví, co s tím. Jako. Takže už by není to, že by se to člověk jako doma jako zbastlil. A hodně třeba softwarové firmy tohle to řeší, protože jo, jako vlastně na podobném principu je, je teďka takzvaný GitHub Copilot. To znamená nástroj, který vy programujete a on vlastně, vy napíšete jako jenom, co ta funkce v Pythonu nebo v Java má udělat a on vám něco dopíše. Fakt perfektně. A to ale znamená, že vlastně vaše zdrojáky posílá Microsoftu svým způsobem. Ne, prostě vaše zdrojáky jdou Microsoftu. A spousta firm, spousta firm tohle to vadí. Takže, no a reálně, co se bude dít jako s Apple? Já si myslím, že Apple je relativně privacy friendly. Fakt se snaží hodně věcí dělat nadstandardně, zabezpečeně, já nevím, třeba zero access, šifrování a tak. Blbý je, že to je hodně komputačně náročné, to šifrování samo o sobě, a zatím nebylo úspěšně vyřešený třeba pro ty machine learningové věci. Ale typnul bych si, že třeba zrovna Apple by mohl být jeden z těch, který budou směřovat k takzvanému federated machine learning. To znamená, že, že třeba teďka, že cokoliv vy řeknete nebo napíšete, tak se nějakým způsobem posílá na servery toho Apple a tam se to používá k dalšímu trénování. I třeba k personalizaci vůči vám. Ale ta cesta do budoucna by měla být, že vlastně veškerý trénování, že ty vaše data neopustí vaše zařízení. Takže tam bude prostě nějaká třeba menší neuronová síť, která to nějak předspracuje, tím pádem vlastně zmizí, s tím udělá tak jakoby polotovar. přes nějakou takovou jakoby latentní reprezentaci toho, co vlastně chcete. A tu latentní reprezentaci pošlete prv na ten server. Ten s tím udělá nějaký velký výpočty, vrátí nějaký mezivýsledek a ten se dodělá na vašem zařízení. To věřím jako, že jako cesta do budoucna a myslím si, že se i firmy budou profilovat prostě takový, který tohle mají a pak budou nějaký loukost, cost, který prostě na hulváta budou na vašich datech. No. V svým způsobem se bude furt zrcadlit to, co je dneska, ale bude to jenom v jiných zase dimenzích, jiným způsobem poskládaný. Je to byl dotaz na jako zabezpečení těch dát nebo na možný únik, to je jako super, super dotaz. Vy máte? Ano? Já chtěl zeptat, v lidském stále ještě na životě platí, že tisíckrát opakovaná, ale ještě stává pravdou. V případě GPT a umělé inteligence, tak jaký vygenerovaný text se v podstatě stává potravou pro další GPT. A jste na začátku definoval váš pohled na inteligenci. Jaká je vaše definice pravdy? Co se je pravda? No, to je jako. On co má jenom minutu, prosím, když bys mohl ukřít, co je pravda? <laughs> No, jako, to, tohle jako, na to jsou obrovský jako, filozofický koncepty. Nejlepší definice pravdy je asi tarského definice pravdy. Protože pravdivý tvrzení je to, který koresponduje s realitou. Prostě, jako, realita má jenom nějakou podobu. Jako, prostě, že, uh, pravda rozhodně není relativní. Pravda je jako, nějakým způsobem absolutní, ale může být tak komplikovaná, že je extrémně obtížný popsat přirozeným jazykem. To je to, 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 to s čím naráží často jakoby, lidi. Ale že je takový jako klasický příklad, já nevím, přijdou dva lidi a teď koukají, je tam napsaná šestka. Z jedné strany vypadá jako šestka, na zemi z druhé strany jako devítka. Ten říká, já vidím šestku, ten druhý říká, já vidím devítku. A teď k naivní interpretace je, že pravda je relativní, každý vidí něco jiného, ale to není pravda. Že někdo tam přišel a napsal tam buď šestku, nebo devítku. A nebo tohle celý vytvořil proto, aby ukázal, já něco ilustroval. To znamená, že to není ani šestka, ani devítka, ale nějaký jazykolám, hlavolám, něco podobného. To znamená, že vždycky zapotřebí jako ustoupit jako kontextuálně. Ale to znamená, jako absolutně jsem proti relativizaci pravdy. Prostě pravda je nějaká korespondence s objektivní realitou, kde objektivní realita, já nevím, je něco, co by třeba popisovala fyzika. Je to jako složitá filozofická diskuze potom, ale k pravdě je možný se dobrat. Když je to je ve světě kvantových počítačů a neuronových sítí, jestli vlastně ta neustálá replikace, která vlastně nemá hranic, tak jestli se nevytváří virtuální nová pravda, tím se vlastně neustále replikuje něco, co vlastně nebylo v počátku pravdy. No, jako tohle, tohle může být, no, tohle jako může být celkem problém, že velké množství obsahu na, na, internetu od teďka dál bude generovaný strojem a to bude potravou dalších modelů. To je jako je jasný, no, to je jako jasný. Vlastně se stane hmm. na, na druhou stranu ale bude tam, často třeba reakce, já ne, třeba jsou tam i texty, kdy někdo napíše, hele, tohle mi řeklo GPT-3 a to je nesmysl, protože něco něco. Takže to je třeba, jak se snaží, já nevím, třeba GPT-4 být dolepšovaná, je vlastně nějakým způsobem zpracovávání chyb GPT-3, které někde jsou. A tohle to vlastně předevčírem měl Honza Kulvaj tady na konferenci Machine Learning Prague v Praze, která byla. Měl jako vlastně zajímavou jako přednášku, která ukazovala, že jak jsem na začátku říkal, že Každá živ, každý živý organismus má model světa, kterým predikuje, jak ten svět bude vypadat. A pak na základě toho, pokud se trefí nebo netrefí, upravuje ten model světa, ale do toho světa nějak jedná. Tak jako na první pohled to vypadá, že GPT nemá tenhle ten typ zavazbení. Ale on ho má, jenom trvá dlouho, jenom je jakoby zavazbený přes ty příští a příští verze. Ono to má trošičku jako ještě jiný, jako možná horší konsekvence. Protože teď nevím, jestli do toho zacházet, ale možná jo, jako je to něco, čemu se říká jako misaligned AI. To, to, znamená AI, jejíž cíle nejsou v souladu s, s, cílema nás jako lidí. Jo, já třeba řeknu, já, třeba jednoduchý příklad je, já řeknu třeba nějakému robotovi, posekej trávu. A on řekne, jasný, já jdu na to, seká tráva, poseká ty stromky, který tam mám. A já říkám, Ježíš Maria, já jsem ti jako říkal, prostě, že máš, ale, no ale tam nikde nebylo. To je prostě moje presupozice je, v lidském modelu Reality posekají trávu znamená posekají trávu, ale neseber ty stromky u toho, nebo nezabijí u toho nikoho, jo? ideálně. Je, kde, jak, jak ošetřit tohleto? To je strašně těžký u, u té AI. Takže e, proto vznikají všechny tyhle ty open lettery, které nabádají k tomuhle Zastavme trénování GPT 5 a zaměřme spíš, to je hrozně důležité. To neznamenalo pauzněme vývoj AI, to bylo pauzněme vývoj GPT 5 a vývoj AI směřujeme k diagnostickým nástrojům toho, aby jsme porozuměli, co se děje uvnitř GPT 4. -ky. Protože GPT 4 dneska je něco jako Rottweiler, který vede prostě vedchá stařenka na takovýto flexi vodítku. A když kolem něj běžíte ráno tady prostě si zaběhat a koukáte na něj, jestli vás pokouše nebo ne, tak stařenka říká, a je nesmíš jako tady jako Alíku skákat na běžce. Já jsem ti říkala, že běžci jsou fuj, ale reálně to má nulový vliv na to, co, co ten Alík si jako rozmyslí. A GPT 5 bude vůči GPT 4 jako Tyrannosaurus. A my musíme jako zajistit, že my jsme schopní jako nějakým způsobem přesně poznat, se inferenční proces uvnitř GPT-4. A pokud si myslí něco špatného, tak my ho zatím umíme jenom jakoby přemlouvat, aby si to přestal myslet. Což je něco jako přemlouvat psychopata, že jo? Jakoby já budu říkat, a hele, a ty už mi nebudeš lhát, že jo? A psychopat, ne, ne, ne. A, a nebudeš dělat zlý věci. jasně, že ne. Můžeš mi to na něčem ukázat, jo, hele, já ti tady podám pití, jo, a vůbec nelžu, dneska je prostě jako úterý. Aha, dobrý, tady máš klíče od světa a teď mi jménem dělej jako všechno výhoda psychopatů lidských je, že dřív nebo později umřou a zároveň, že nejsou schopni se koordinovat moc dobře nad rámec třeba skupiny deseti lidí. Jo, takže už prostě já nevím, třeba Šojgu a má Putin jako na vodítku, ale dál už to je horší. Jo. Uh, no a s tou AI to takhle nebude. Protože jestliže ta AI bude misaligned, tak jako nám bude lhát, bude jako deceptive. A problém, ale no to je jedno, to už zacházím hrozně do detailu. Pak když tak můžu stranu jakoby říct, proč je větší pravděpodobnost, že vznikne deceptive, to znamená klamající AGI, která nám bude tajit své reální cíle? Vrze nebudeme schopni se dobrat, co je její skutečná agenda. Super. Tak jo? Já bych ještě k tomu měl jenom dotaz. Teď to trošičku přeženu, ale marketing je v podstatě hra na to, kdo oklame nějaké lidi nebo kdo je přesvědčí. Někdy je to i manipulace. A v podstatě to, co vkládáme do umělé inteligence, to je vlastně nejdůležitější naše manipulace, kde říct, co je pravda, není pravda, je velký problém. To je jako tři politické strany, tak jsou tři pravdy. Teď to ta umělá inteligence bude nějakým způsobem zpracovávat a teď bude nějaký nestraný požadavek na vyhodnocení té informace, je šance dostat nestranou odpověď při tom zahocení No, já si myslím, že jediná jako cesta tady k tomu je relativně jako univerzální a to je, jako fakt nevíme, jestli to dopadne dobře, nebo jestli to bude možné, ale jestli nějaká cesta k tomu vede, tak je to fakt velká diverzifikace čehokoliv na všech úrovních, jako řízení společnosti, to znamená jako otevřená společnost a pokud možno liberální demokracie. To znamená, že jako to, že jako je extrémní, jako je velké množství nezávislých subjektů teďka, entit, který se snaží dělat to stejné v západním světě. Je něco dělá Open AI. Teď já svým způsobem tom Elonovi Maskovi fandím, jo? On prostě sice vypadá jak ďábel, ale ono to taky není úplně, on to má jako velmi dobře jako promyšlený, jako co se děje, protože jako Vogue Cancel Culture jako vůbec není dobrá, která by se teď děje na jedné straně toho světa. A prostě je, je zapotřebí nějaká forma protiváhy. Pak jsou je spousta malých hráčů, já jsem třeba tady v Praze Marek Rosa a jeho Good AI, který se snaží se jiným způsobem tu diverzitují. Takže je to něco jako takové, jakoby, že to je třeba důvod, proč liberální demokracie zatím byly technologicky vlastně vždycky napřed, před jakýmkoliv totalitníma režimama. Protože ta, ta, homogenizace, kterou mají ty totalitní režimy, vlastně jako je postupně paralizuje. Takže nejsou schopní tak jako dobře ohledávat ten prostor neznámé, kudy jít. A většinou to není tak, kde je mainstream. Tam se pak udělá ten hlavní progres. Většinou to je někde nějaký prostě postraní jako větvička, která se někde jako, jako prolne. Takže pro nás je to jako hrozně důležité zachovávat tudy tu pluralitu, jo? jako nějakým způsobem furt jako um, udržovat jako otevřenost společnosti. V, v, za každou cenu se vyhýbat populismu, protože to je jako to je extrémně jako nebezpečný v tom a prostě ta AI skutečně bude jako dědit ty, ty hodnoty, které jako společnost jako celek má. Takže jestliže budeme jako otevřená liberální demokratická společnost, tak ta je ta jedna velká superinteligentní entita, která se může skládat z menších jako AGI, třeba. Nějakým způsobem bude jako multilaterálně pořád nejspíš zrcadlit. Tu, tu, otevřenost na, jako na názorovou. mozek taky reálně vlastně takhle je. Kusy mýho mozku, prostě soupeři proti druhým kusům mýho mozku. Je to jak, jako v živé společnosti. Jeden kus mýho mozku by prostě chtěl žrát furt, druhý by prostě chtěl spát, třetí by chtěl tohle, čtvrtý sex, pátý tohle. A reálně z toho vzniká jednotný já. A tohle se bude akorát, že o několik technologických úrovní dál jako řetězit. Takže svým způsobem třeba komentář na tu Čínu. Jako v krátkodobém hledisku si myslím, že ta homogenizace a sešnirovávání jim teďka nějak pomáhá protože Big Brother, který tam vzniká, je jako brutální. Je ale možný pořád do určitý míry, je to trošičku wishful thinking z mojí strany, jako může to taky být úplně jako jinak a opravdu se nám ten Orwell může podařit, že jako z dlouho, ze střední doby a dlouhodobého hlediska se naopak přeci jenom střílej trošku do nohy. Protože vlastně jako, jak je tam, tam se zavelí, že jo? prostě partaj zavelí a teď se to začíná všechno směřovat třeba kolem velkých jazykových modelů dělaných takhle a takhle a takhle a Číňani prostě jedou a snaží se mít větší jazykové modely než OpenAI a nakonec je budou mít, ale chybí tam ta, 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 diverzita. Prostě žádný profesor v Číně si teďka nelajzne, jako dělat někde nějaký po výzkum nějaký, nebo žádná firma ne, nebude teď dělat jen tak nějaký jako, pokusný model, který pustí mezi lidi a on začne povídat něco o svobodě Tajvanu a o nějakých jakoby, ty, o Tibetu a takovéhle věci. A Tohle to je věc, kterou jako pořád věřím, že v tom západním světě pokud ne, ne nebudeme procesovat cancel culture, tak jako to nějak jako uhrajeme. Jo? To znamená, musíme budovat anti-fragile, to znamená, je to permanentní každodenní boj a adaptace, ale to je to něco, co nás jako homo sapiens dostalo tam, kde jsme. To nebyla jako pohoda jako nějakého vývoje, to je permanentní jako boj o novou jakoby nestabilní rovnováhu v tom světě. A jak když si říkal Cyril Hešel, život je proplouvání mezi skylou rakoviny a charybdou demence jako je to nekontrolovatelný bujení na jedné straně a nekontrolovatelný jako smrt na druhé straně. A i dřív to jednou nebo druhou variantu skončí. Ale živí jsme do té doby, dokud jsme schopni proplouvat mezi tady s těma dvouma proudama. Stojí to spoustu energie, ale život je tohleto. A tak tohle bude jenom prostě platit na supra úrovni nějakých nových typů inteligentních entit. No. Super poznámky. Mám pocit, že jako bychom se dostávali postupně do různých témat a pořád, pořád by to bylo strašně zajímavé. Nám se chybí čas ke konci a já bych, pokud máte, ještě dal příležitost jeden, jednomu dotazu. Pokud máte někdo, tak dejte vědět. Já možná to není třeba, tak dotaz tak před hodinou mě to už docela zaujalo to, až to jako morální nota toho, že jsme jako marketéři a máme, je to o nás, jak to jako ovlivníme. A tam to v tu chvíli vlastně skončilo. Jestli se to mohla nějak rozvíst, protože tam zrovna no. mě to jako zarezonovalo. Já potom je to, potom dál na závěr tady ty prezentace, já jsem vás jakoby třeba nechtěl jakoby strašit, ale ta třeba obecná umělá inteligence a spousta dalších, třeba bioengineering, bio pandemics, riziko jaderných zbraní, jo, prostě spousta klimatických změny. To jsou věci, které my se jako lidstvo budeme muset nějakým způsobem jako popasovat. A my nevíme, jak se popasovat s těma těma věcmi bez umělé inteligence. Prostě ta cesta bez umělé inteligence už není možná, protože dřív nebo později zničilo něco jiného. Ale zároveň umělá inteligence jako taková je v tuhle tu chvíli spolu s tou jako bi biotechnologicky udělanou pandemí jedním ze dvou nejhorších strašáků pro příští jako zbytek století. Jo. Takže máme třeba šanci něco jako, já nevím, třeba 5%, 5 až 10%, což je strašně moc, že do konce století blbě udělaná AI bude stát za zánikem lidstva. Jo, zhruba stejnou šanci, jo, něco mezi 1 a 10 procentama máme, že to bude ta bioengineering bio, bio pandemics. A my se musíme jako lidstvo teď v tuhletu chvíli začít rozhodovat fakt dobře. Jo, jako protože um, celou historii lidstva jsme vlastně byli motivovaný genama jako k příliš velkému braní rizika. Protože, že jo, jako, když si představíte tu společnost, která byla více nějaký náčelník nějaký vesnice byl vnitřně, se vždycky vybral někdo, kdo měl extrémní schopnost risk takingu. A, a prostě, takže prostě on byl schopný zmas, zmasírovat tu svoji vesnici, ten svůj tribe, aby šli do nějaké šílené války, prostě vyhladit jinou vesnici za nějakým bohem prostě, nebo něco takového. A ve většině případů je to všechny stálo život, ale pořád se to nikde nepropisovalo do, do toho, do těch genů, protože reálně ne, nebylo zapotřebí, prostě zanikla jenom jedna vesnice. A homo sapiens, a byla to svým způsobem jako velmi dobrá efektivní strategie, proto se vlastně tenhle ten přílišný risk taking propsal do nás, do našich, do našich decision makerů, a my v tuhle tu chvíli ale blbý je, že od roku 1943, to znamená od, od, od Trinity testu, to znamená první test jako štěpné jaderní zbraně, to je v podstatě první štěpná jaderná reakce ve vesmíru, tak jsme vytvořili něco, čemu se říká antropogenní existenční riziko. To znamená eh, riziko toho, že člověk může zničit veškerý život na planetě, což do té doby nebylo možné. A tahle ta jednoduchost té akce se čím dál tím víc k nám přibližuje. Je to snažší a snažší a snažší a snažší. No a my, prostě ta první, jako první věc je, že my si tohle, jako na, naši jako politici si třeba tohle musí začít uvědomovat, jako decision-makers si musí začít uvědomovat. Jo, a jsou nějaký, který prostě si to třeba uvědomují a nejsou zas tak populární, protože to nejsou věci, které by lidi chtěli slyšet. Lidi prostě chtějí slyšet syndrom popření, prostě nic se nám nemůže stát, jo, hlavně prostě zvednou 500 korun důchod a, a něco něco. A druhá věc, která se jako děje, je, a to je věc, která podle mě se týká marketerů a novinářů, je, že jakoby permanentně vzrůstající anxieta ve společnosti vede v podstatě ke kortizolové intoxikaci mozku obrovského množství lidí. Prostě jakoby, že jo, když jste prostě furt v depresi, v tenzi, adrenalin, anxieta, tak že jo, adrenalin vždycky vyroste a slítne, ale kortizol roste, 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 a čím je víc kortizolu, tím více jakoby rozpojují synapse v mozku a zahazují se funkční modely světa. To je evolučně získaná výhoda. Když jste prostě byli lovci sběrači a teď jste prostě běhali po světě, a byli jste furt ve stresu, tak něco bylo špatně, že asi byl špatný náčelník, nebo došlo jídlo, nebo něco prostě bylo. A přežili ty, jako naši předci, kteří byli schopni na to reagovat. To znamená svrhnout vůdce, prostě jít někam jinam, něco prostě mentálně vnitřně cítili. Ale reálně v naší společnosti teďka, jako jakýkoliv model reality změníte, tak ničemu se nepomůže. To znamená, že lidi mění modely reality typu země je kulatá, na země je placatá. Jo, 5G způsobuje covid. Jo, e, covidová vakcinace je biotechnologická zbraň iluminátů. To jsou věci, které se šířejí neuvěřitelným způsobem a mají, ale mají společný jakoby, prekurzor a to je vzrůstající anxieta ve společnosti. Jo, proto já úplně nesnáším kampaně typu svět se zbláznil jenom v penny je dobře. Honem, honem, honem na našich 10 šunky. To jsou všechno jako cíleně dělané věci, který permanentně jenom přilejvají, přilejvají, přilejvají lidem, kteří už jsou takhle dezorientovaní v tom světě. Přilejvají prostě ještě do toho pro nějakou jako vindru někde, aby se prostě... A tohle to je podle mě celá jakoby věc, kdy jako eticky smýšlející marketéři by měli pochopit, že to opravdu začíná být klustý do tenkejch s tím světem. A že nemůžeme úplně jako hazardovat. Měli by třeba odmítat nějaký typ jako zakázek. Prostě, jo, já, jsem, nebo třeba ten populismus, já když jsem viděl, kolik marketingového umu bylo jako investovaného do jako brutálně populistických, jako, fakt jako destruktivních demontáží v funkčních modelu světa. A ještě se za to jako aplaudovalo, že to je um manipulace. Úžasný, skvělý, pojďme jako zatleskat, jak to dobře umí. Podle mě by to mělo být velmi chucpe prostě. Úplně něco, jako když děláte biotechnologii a pojete dělat do Ruska prostě černý neštovice, tak si s váma už nikdo nedá pivo, jako z vašich bývalých kolegů. Jo, takže to si myslím, to jsou ty typy věcí, Jo, nebo, nebo, pro mě prostě třeba v AI komunitě lidí, kteří bagatelizují rizika AI. Já si z něho nepůjdu dát pivo. Prostě. Jako já je budu jako investovat do toho, je fakt přesvědčovat. A pokud vidím, jak se proti tomu snažím někde vymezovat, a já jakoby to vnímám, že tuhle roli jako to mají, kde kdo to mají, učitelé, žurnalisti, ale myslím si, že hodně marketéři. Protože jako mají obrovský reach, jsou sice jako neviditelní relativně, ale komunikaci jakýkoliv produktu tone of voice, z, způsob zvyšování anxiety nebo taky ne, je dělaný prostě skrz marketing. Jo. Takže um, se snažím tuhle jako zprávu šířit i mezi marketéry. Já by jako nad tím zapřemýšleli v tomhle tom kontextu a řekli si, no aha, dobrý, tak část té zodpovědnosti taky jde i na nás. To neudělá jenom policy makersi nebo AI experti. Učitelé taky by měli vzít si kus jako té zodpovědnosti v určitý budoucnosti. Třeba bych doporučil třeba dvě knihy. Od Tobyho Orda nad propastí se jmenuje. To je, právě o těch existenčních rizicích. A, a, loni vyšla ještě kniha What We Owe the Future, co dlužíme v budoucnosti. To zatím není v češtině. Od Vilej Mamek Askila. Oba dva jsou spoluzakladatelé světového hnutí pro efektivní altruismus. A oni to v podstatě popisují tak, že my se teďka nacházíme třeba v příštích 10 až 20 letech na velmi jakoby takovým elastickým, fluidním momentu, kdy to je, jak když vytahuju prostě stavný pece nějaký sklo a teď te mám krátký moment, kdy z něj můžu něco udělat. A můžu z něj udělat dobré věci, a nebo hnusní věci. Pak to vychladne, petrifikuje to, skamení to a už tím neudělám nic. A už tím vydefinu tu budoucnost pro příští tisíce let. Tak tyhle ty dva jako oxfordský filozofové argumentují, jako velmi dobrý, že my se teď nacházíme zhruba třeba v jedné až dvou dekádách takový dlouho období, kdy my můžeme našejpovat tu budoucnost buď jako od velmi optimistických scénářů, nebo pod dramaticky pesimistický a dystopický. Takže já se snažím jenom šířit tu jakoby, tohleto vidění světa, a aby si pak každý nějak v tomhle transformativním období našel v tom nějakou svou cestu. Jo? Protože každý bude muset být exponovaný tomu, že AI mu začne hrabat na práci, pokud není instalatérem nebo tesařem. A tohle je podle mě docela dobrý moment, kdyby člověk taky mohl začít nějakým způsobem vejít nějaký dialog trošku jako se smyslem vlastního života, proč tady je, jako co by jako mohl nějak ještě zkusit dokázat, kam tu celou směř, společnost směřovat. Takže takhle, no. OK, takže to bylo doplnění té myšlenky, která tady zazněla a ty si trošku rozved. Díky moc za všechny odpovědi, Honzo, i reakce, i vaše dotazy vlastně. Bohužel už nemáme víc času, aby jsme tady si povídali nebo odpovídali na další dotazy. Věřím, že ještě třeba nějaký máte. Pokud by tady Honza byl, tak třeba ho tady ještě chytnete a můžete se ho zeptat individuálně. Já jsem vám chtěl poděkovat, že jste dorazili. Já doufám, že si ze dneška odnesete alespoň jednu nějakou Inspirativní myšlenku nebo něco, co byste vy, jako marketéři, možná měli zvážit nebo začít dělat, nebo alespoň uh, si vyslechnout to, jak, uh, jak nad umělou inteligencí přemýšlet víc, uh, než jenom co napsat do chatu GPT. To si myslím, že jakoby je uh, taky velký posun. Uh, takže díky moc za, uh, za to, že jste přišli. Já tady mám úplně na závěr jednu uh, takovou prozbu nebo nápad. My jsme vlastně přemýšleli tady. S kolegama ohledně akce Kafa Marketing a zjistili jsme, že nám chybí. Při tom, aby jsme dali vědět ostatním, kteří tady třeba ještě nebyli, a do budoucna by se sem chtěli dostat, tak aby věděli třeba nejenom to, jako, kdo bude dalším hostem, nebo co já řeknu o té akci, ale i třeba, aby slyšeli od někoho, kdo už na té akci byl, tak jak se mu to líbilo. Takže. Když byste měli chuť, tak my bychom moc uvítali, tady Kristýna kolegyně má kameru a moc ráda by s některýma z vás natočila jednu minutovou takovou recenzi, prostě jak se vám tady líbilo, nebo komu byste takovou, takovou akci doporučili. To video potom publikujeme na sociálních sítích, jenom říkám, abyste, abyste to věděli. Takže to by bylo super, kdybyste nám věnovali jednu minutu. Přemýšlel jsem, co bych vám za to uh, slíbil, když, uh, když do toho půjdete s námi. Nic moc jsem nevymyslel, uh, ale vzal jsem z domova pár bločků uh, se včelištěm, který musíte mít doma určitě, protože abych tady trošku udělal reklamu, na každý stránce je tady pilná včelka, která, uh, která tady uh, letí dole po papíře a ještě k tomu dostanete plnou včelku tady na na propisce, takže to vám potom rád dám, klidně si u mě stavte. Ale předtím se stavte, když tak u Kristýny nebo ona si vás najde tady. Jinak to už je ode mě všechno. Díky moc, že jste dorazili. Kdyby vás tady ten koncept bavil, tak zase po prázdninách budeme pokračovat. Mějte se hezky. Naschledanou.